Dal si na jazyk pilulku chloramfenikolu, vysypal velmi černý prášek a vše zapil sklenicí vody, kterou dívka podávala. Když vzal sklenici, všiml si velké jizvy na její ruce. Páni, jaká jizva? Řekl mechanicky a vrátil jí sklenici. Dívka okamžitě zčervenala. V ústavu byly prováděny experimenty. Hřbet nosu ho začal bolet, protože se snažil zachytit její hlas, který se mu vždy zasekl v krku. Spěšně zaplatil a spěšně vyšel na ulici, jako by ho někdo pronásledoval. Kam tak spěcháš? Zeptal se ho vysoký muž, který k němu šel. Byl to fotograf z novin, kde pracoval. Kam jdeš? Byl potěšen a pozdravil ho zpět. Ale fotograf, který už byl před ním, řekl, když běžel. Tak to uděláme příště. A zmizel z dohledu. Tento způsob mluvy už znal. Vlastnosti městské. A pokaždé na tuhle návnadu padl. Slova právě proneseného fotoreportéra. Udělejme to příště doslova znamenala no uvidíme se později. Vše nejlepší. Tímto tak však zmátli partnera. Pokud o tom přemýšlíte, jeho udělejme to příště by mohlo znamenat možná vám pomůžu se usadit. Podívejte se na sebe. No, nezní to přesně tak? Vzpomněl si na slova redaktora novin, kde pracoval, která ho toho rána rozveselila. Než mu redaktor řekl, že ho vyhodí, nejprve řekl. Takže, co děláme s dnešní epizodou? Byla to tato slova, která ho přiměla, aby byl zmatený, když už tušil jeho propuštění. Kdyby redaktor řekl, dnešní díl, pak by věděl, že ho nevyhodí. Nebo kdyby řekl, stalo se, že ode dneška už nemůžete kreslit. Bez ohledu na to, jak smutné by to bylo, všechno by bylo jasné. Zeptal se však, no, co máme s dnešní epizodou? Jeho otázka se dala interpretovat jen jako jestli je dnešní díl zajímavý, tak budeme pokračovat, a když ne, tak výpověď. Najednou se mu chtělo z plných plic křičet. Když v sobě uhasil tento pud, pomalu kráčel ulicí. Na rohu uviděl telefonní budku. Kdyby byl doma telefon, zavolal by manželce. Jak hezké by bylo toulat se s ní ulicemi až do pozdních nočních hodin. Při pohledu do výlohy ano, alespoň výlohy. Chtěl zavolat, ať je to kdokoliv, a všechno říct. Okamžitě se mi vybavil karikaturista Kim, starší kolega, se kterým včera večer popíjel. Kim byla u něj v novinách. Poslouchej, pořád mě hnali do krku. Na druhé straně linky bylo ticho. Sakra, budu muset víc pít. Ano, pojďme na to. Přijít. Ne, teď k tobě přijdu sám. Jo, pojď. Tady, sakra, bez sklenice to nejde. Po zavěšení telefonu a odchodu z kabiny cítil, jak se mu srdce trochu rozjasnilo. Leje hltal sklenici po sklenici, kterou mu Kim nalila. Nespěchej, zpomalme. Měl o něj starší kolega strach. To je v pořádku. S úsměvem si otřel ústa dlaní. Ano, naši čtenáři si ani neuvědomují, jak úžasné jsou na první pohled tak jednoduché a nenáročné linie našich umělců. Zamumlala Kim a dívala se na obsah sklenice. Vidíte, oni si myslí, že i ankejské karikatury, kreslené jakoby neručně, jsou skutečné umění. Je to legrační, ale to je v pořádku. Koho zajímají takové maličkosti, je to vysoce umělecké nebo ne? A znovu vyprázdnil sklenici. Kim se na něj úkosem podívala. Víte, když jsem byl v armádě, řekl. Takže na mě ostatní žárlili, protože jsem skončil v propagandistické a vzdělávací části. Mysleli si, že je to teplé místo. Nicméně já nikdy jsem neměl možnost držet hlaveň pušky a nikdy jsem se nemohl cítit jako voják. A s pocitem, že se opíjí, pokračoval. Pravděpodobně ti, kteří tehdy drželi v ruce pušku, nyní sedí ve spolehlivých zaměstnáních. Vždy jsem se zabýval karikaturami. Jiní žárlí a říkají, že jsem se dobře usadil, ale ve skutečnosti pro sebe nemohu najít místo kvůli úzkosti. Jo, řekla Kim. Jestli si nedáš drink, zakřičel někdo ze společnosti sedící za nimi. Život je něco takového. Studna. Už je to zase pryč? Abych to už neslyšel, musím teď přestat pít. Křičel někdo. A redaktor navrhl, abychom si dali šálek čaje. Řekl a v duchu si pomyslel na manažera, kterého požádal o práci. V čajovně mi ten chlápek řekl toto. Že prý znát nějaké triky, jak lidi rozesmát, vůbec neznamená, že jsi karikaturista. Přesně to řekl, zatímco na mě vyvalil ropuší oči. A ten malý redaktor, který mě nenechal zaplatit za čaj, mě strapnil jen tak. Jako, ty jsi polévka z mořských řas. 50, loser, vimp. Výraz jíst polévku z mořských řas znamená utrpět porážku nebo neúspěch u zkoušek. Tento, který mě požádal, abych se modlil, aby jejich ředitel rychle zemřel. No, byl jsem vtipný. HMMM, dnes jsem hodně trpěl. Šálek čaje, to je druh hry. Rozumíš mi? Jeho jazyk ho neposlouchal. Tak končí další série v sérii nehod, kterým jsem věrně sloužil. Jedním douškem sklenici znovu dopil. To je znamení, že přichází nová doba. Hehe. Zní to povzbudivě, že? A s rukou třesoucí se odpití naplnil Kimovu sklenici, kterou právě vyprázdnil.
Šálek čaje, to je dojemná tragédie tohoto šedého města. Rozumíš mi? Při propouštění se nabídněte, že si společně vypijete šálek čaje, v tom spočívá vřelost a srdečnost. To je úžasný východ a naše země zvlášť. Pokračuj tvrdě v práci, alespoň v těch dětských novinách, kde teď kreslíš. Tak vidíš, objeví se něco jiného. Řekla Kim a vzala si sklenici. Pojď, zvedneme to. Pokusil se uchopit sklenici. Ale nevyšlo to a ona se převrátila. Ponořil koneček prstu do louže a začal kreslit tvář Atomu X na stůl. Atom X, šálek čaje nebo co? A budu se s vámi muset rozloučit. Kde jsme se zastavili? Volnou rukou se praštil do čela, jak mu bušilo v hlavě. A poté, co propadl triku Martanů, byl Atom zajat. A v nejnapjatějším okamžiku následovalo pokračování v příštím čísle. Promiň, Atom X, lidé to vždy vyžadují. V nejvíce vzrušující chvíli, na pokračování. A znovu namočil prst do vína a začal mazat obličej nově nakresleného Atomu X. Promiň, příteli. Pokus se nějak osvobodit z nepřátelského zajetí. A já, a teď jsem bezmocný. A nechme se rozejít. Poslouchej, příteli. Kéž zůstaneš věčným chlapcem v temných rozlohách vesmíru. Široce rozpřáhl ruce. Tak seděli do pozdních nočních hodin v hospodě. Podepřen Kimovou paží nasedl do taxíku a přijel domů. V autě trochu vystřízlivěl. Když vystoupil z auta, nechal tam svou složku s karikaturami, které mu Kim strčila do rukou, když se rozcházeli. Promiň, jsem zase opilý. Řekl své ženě a otevřel dveře. Opravdu opilý. Jeho natěšená manželka mu málem vyskočila vstříc. Jak je na tom váš žaludek? Pil jsem levomycetin. Víte, ukázalo se, že na chloramfenikolu je jizva. Kde říkáš, že je ta jizva? Kde? Říkám vám, na chloramfenikolu. Už jsme opilí, jsme tak opilí. Jeho žena ho položila na deku. Z vedlejší místnosti bylo slyšet vrčení šicího stroje. No, musíš předstírat, že jsi tak horlivý, řekl. Manželka zajela rukou do vlasů na manželově hlavě. V tu chvíli se z vedlejší místnosti ozvalo tak ohlušující prdění, že se zdálo, že otřásá zdí. Ale oni jedí jen kroupy, ne. Zašeptala mu manželka do ucha a zahyhněla se. Oh, přestaň. Najednou vybuchl smíchy. Vypadá to, že se smál docela dlouho. Soused byl evidentně v rozpacích. Stroj zmlkl. Hoď to, sousede, houpej to. Možná bude možné tento smích odepsat jako ospalé delirium, pomyslel si. Najednou si vzpomněl na starého muže, který se ráno vzdal místa v autobuse. Žena, to je známka zdraví. Roztočte to, no, pospěšte si. V tu chvíli se znovu ozval zvuk stroje. Zdálo se, že před sebou viděl sousedčin obličej, který uraženě roztahoval ty jako stéblo slámy, jako, jen si pomysli, nedokázala se ovládnout, to se nikomu nestává. Ano, samozřejmě. Teto, jen si pomysli, stydíš se, kvůli tomu bys neměl vypínat auto, zapni ho kvůli svému zdraví. Oběma rukama pevně objal svou ženu. A najednou ho napadla myšlenka, že možná i on začne svou ženu brzy bít. Dostal strach, protože ho čekalo mnoho dní plných nejistoty a z této myšlenky málem propukl v pláč. A ještě pevněji stiskl svou ženu v náručí. 1964, duben. Soul, zima 1964. Každý, kdo navštívil Soul v zimě roku 1964, si pamatuje, že s nástupem soumraku se na ulicích objevily přenosné pavilony, kde jste si mohli dát drink a svačinu, prodávali Oden 51, jiný název pro omuky jsou široké a ploché koláče nebo knedlíky z rybí moučky, navlečené na dlouhých dřevěných tyčkách, vařené ve vývaru s řetkvičkami a mořskými řasami. Pečené vrabce, tři druhy chlastu a další jídlo. Právě v takové improvizované jídelně, kam se muselo vstoupit odhozením závěsu a její žlátkové stěny se třepotaly od chladného větru, který se hnal ledovými ulicemi a snažil se dostat dovnitř stanu, došlo k našemu náhodnému setkání. Uvnitř, kde se v průvanu mihotal dlouhý plamen karbidového ohně, plnil skleničky a opékal občerstvení muž středního věku v přelakované vojenské bundě. Jsme já, stejně jako postgraduální student Anne v brýlí s tlustými skly a muž odnikud asi 35 až 36 let, o kterém se s jistotou dalo říct jen to, že je z chudiny a o zbytku byla zvláštní touha zjistit a nevznikla. Nejprve začal rozhovor mezi mnou a studentem Anem a poté, co jsme se slovo po slově navzájem představili, jsem se o něm dozvěděl, že je to 25-letý mladý muž, student s nějakou neuvěřitelnou specialitou, který nikdy necítil univerzitní vzduch, ani se mu o tom nesnilo, byl nejstarší syn v bohaté rodině. A on se zase o mě dozvěděl, že jsem 25-letý vesnický chlapík, který vystudoval střední školu a pokusil se nastoupit na vojenskou školu, který po neúspěšných zkouškách šel na vojnu, kde kdysi měl tleskat a nyní pracuje jako tajemník městské vlády pro vojenské záležitosti.
Představili jsme se a už nebylo co říct. Chvíli jsme mlčky popíjeli, ale když jsem zvedl vrabce smaženého do černa, najednou mě napadlo, že bych mohl o něčem mluvit a poděkoval ptáčkovi v srdci a zeptal jsem se. Poslouchej, An, máte rádi mouchy? Ne, nějak pořád, řekl. Máš to rád? Ano, odpověděl jsem. Protože mohou létat. A nejen proto, ale také proto, že je mohou chytit vlastníma rukama. Zkoušeli jste někdy chytit někoho, kdo se vám třepotal v dlani? Nech mě vidět. Podíval se na mě spod brýlí, zmateně svraštil obočí a pak řekl. Ne, neskoušel jsem to, snad kromě much, jako ty taky. Přes den bylo překvapivě teplé počasí, takže led roztál a cesta se změnila v pevné bláto, ale s příchodem noci se ochladilo a bláto pod nohama nám začalo zase mrznout. Moje černé kožené boty neochrání mé nohy před chladem mrazivé země. Ve skutečnosti místo jako Fort Truck nebylo vůbec vhodné pro delší komunikaci. Zpravidla sem na krátkou dobu přijíždějí lidé, kteří si najednou chtějí dát skleničku nebo dvě skleničky po cestě z práce. Právě ve chvíli, kdy mě tato myšlenka náhle napadla, se mě obrýlený muž zeptal na něco velmi kuriózního, takže jsem si dokonce pomyslel. Ale on, jak se ukázalo, nic není. A pobídl své nohy stuhlé zimou, být trpělivý trochu víc. Máte rádi vlajení? Zeptal se mě. Ještě bych. Zvolal jsem v záchvatu náhlého potěšení. Nezáleží na tom, zda jsou vzpomínky smutné nebo radostné, v každém případě z nich člověk vytřese, duše se chvěje. Když jsou vzpomínky smutné, srdce těše začíná zrychlovat a když jsou vzpomínky jasné, ty začít se divoce radovat. A řekl jsem, že po neúspěšných zkouškách na důstojnickou školu jsem si na nějaký čas pronajal pokoj a penzion na Myary spolu s kamarádem, který také nemohl studovat vysokou školu. Pak jsem poprvé přijel do Soulu. Když se můj sen stát se důstojníkem rozplynul, upadl jsem do hluboké sklíčenosti. Zdálo se mi, že mému zoufalství se meze nekladou. Není žádným tajemstvím, že čím více doufáte, tím větší je zklamání z neúspěchu. V té době jsem byl závislý na cestování přeplněným ranním autobusem. Spolu s mým přítelem, sotva spolkli snídani na cestách, jsme spěchali na autobusovou zastávku, která se nacházela na kopci Myary. Bez dechu jsme běželi jako psi s vyplazeným jazykem. Víte, co jim mladí lidé, kteří právě přijeli z vesnice, obzvlášť závidí a co nejvíce zasáhne jejich fantazii? Největším předmětem závisti jsou pro ně tedy světla v oknech budov, která se rozsvítí, když nastane noc, ne, dokonce ani světla, ale lidé pohybující se v tomto světle, a co se jim zdá překvapivé, je to, že v přeplněném autobuse doslova centimetr od tebe tam může stát krásná dívka. Někdy, abych se mohl dotknout dívčí ruky nebo dokonce ucítil její stehno vedle mého, jsem celý den jezdil po městě a přestupoval z jednoho autobusu do druhého. V takové dny mi bylo večer dokonce nevolno z přepracování. Počkej, co tím myslíš? Zeptal se An. Chtěl jsem ti jen říct, jak moc miluji třepotání. Poslouchej mě. S tím mým kamarádem se jako zloději, kteří rozřezávají tašky, vmáčkneme do přeplněného ranního autobusu a stojíme vedle sedící mladé dívky. Zavěsím jednu ruku na zábradlí a opřu si hlavu o zdviženou paži, snažím se popadnout dech z mého nedávného běhu. A pak pomalu obracím pohled na břicho dívky sedící přede mnou. Zpočátku si ničeho nevšimnete, ale uplyne trochu času a když se můj zrak zaostří, vidím, jak se její podbřišek tiše zvedá a klesá. Stoupá a klesá. Není to proto, že dýchá. Ano, jen žaludek mrtvoly je nehybný. Ať je to jak chce, nevím proč, ale při pohledu na to, jak tiše se této mladé dívce zvedá žaludek v přeplněném ranním autobuse, je mé srdce tak klidné a dobré. Ten pohyb miluju. Velmi citlivé téma, řekl mastným hlasem. Jeho tón mě naštval. Tento příběh jsem si konkrétně uložil pro případ, že bych se náhodou zúčastnil rozhlasového kvízu. Na otázku, co je na světě nejvíc osvěžující, bych na rozdíl od ostatních účastníků, kteří nabízejí takové možnosti jako hlávkový salát, májové ráno nebo čelo anděla, odpověděl, že nejosvěžující věcí na světě je pohyb žaludek. Ne, to není vulgárnost, odpověděl jsem ostře. To je pravda. Co má nevulgárnost společného s pravdou? Nevím. Obecně o žádných vztazích tam nic nevím a nakonec. Ale přesto, ten pohyb je pohyb nahoru a dolů a netřepotání. Zdá se mi, že se vám stále nelíbí to, čemu se říká třepotání. Znovu jsme utichli a otáčeli brýlemi v rukou. Hele, zpratku, tak co když to nebude považovat za třepotání, je mi to jedno, pomyslel jsem si. Ale o něco později řekl. Trochu jsem se nad tím zamyslel a došel jsem k závěru, že tento váš pohyb nahoru a dolů je konec konců typ třepotání. Je to pravda? Zvedl jsem se. Říkám ti, tohle se třepotá. A víc než cokoliv na světě miluje dívčí břicho. Jaký druh flutteru máš rád, An?
nemůžu říct, že je to něco zvláštního, jen se to třepotá samo o sobě, to je vše. Vezměte si například demonstraci. Demonstrace? Demonstrace? Takže myslíš demonstraci. Soul je středem všech druhů vášní. Chápeš, co chci říct? Vlastně neodpověděl jsem schválně. A náš dialog byl opět přerušen. Tentokrát ticho trvalo docela dlouho. Zvedl jsem sklenici ke rtům. Když jsem ji vyprázdnil, koutkem oka jsem viděl, že Ann zavíraje oči, také usrkává ze sklenice. S jistou lítostí jsem si pomyslel, že nastal čas odsud odejít. Nakonec je vše jako vždy. Znovu jsem, přesvědčen o správnosti svých myšlenek, přemýšlel, jak se nejlépe rozloučit slovy. Tak tedy, až příště. Nebo rád jsem tě poznal. Když najednou uprostřed mých myšlenek se Ann, který dopil sklenku, jemně dotkl mé ruky. Nemyslíš, že jsme celou tu dobu lhali? Ne. Začalo mě to unavovat. Možná jsi neříkal pravdu, ale řekl jsem všechno tak, jak to je. Jen mám pocit, že jsme k sobě byli neupřímní, řekl a několikrát zamrkal zarudlýma očima pod čočkami brýlí. Když potkám někoho ve stejném věku jako my, vždycky chci mluvit o třepotání. Rozhovor, který netrvá ani 5 minut, se ale téměř okamžitě přeruší. Zdálo se, že chápu, co tím myslel, a zároveň ne tak docela. Změňme téma, on navrhl. Abych škádlil tohoto chlápka, který rád mluví o vážných věcech, a také abych uplatnil právo opilého člověka mít to potěšení poslouchat jeho vlastní hlas, začal jsem. Mezi řadou pouličního osvětlení, které se seřadilo před tržištěm Pyeong 2, nesvítí 8, začínající z východní strany. Když jsem věděl, jak je trochu zaskočený, pokračoval jsem s ještě větším nadšením. A mezi okny v 6. patře v obchodním domě Hwasin byly pouze 3 rozsvícené. Pak jsem byl na řadě já, abych byl zmatený, když Anova tvář překvapivě ožila a on spěšně začal blábolit. Na zastávce Seodaemun 52, západní brána hradeb staré městské pevnosti. Bylo 32 lidí, mezi nimi 17 žen, 5 dětí, 21 teenagerů a 6 starců. Když to bylo? Dnes večer, v 7 hodin 15 minut. A chvíli jsem se styděl a pak jsem naopak s veselostí začal vše vyskládat tak, jak to bylo. V uličce nejblíže kinu Tanseon Psa 53, první kino v Koreji, fungující od roku 1907 na Bell Street, Yongno. V prvním koši jsou 2 obaly od čokolády. Když to bylo? 14. v 9 hodin večer. A na ořešáku před vchodem do nemocnice Červeného kříže je jedna větev zlomená. V jednom podniku napití bez nápisu, který se nachází ve 3. pruhu ulice Euliro, žije 5 dívek jménem Mia, které se jmenují podle toho, kdy se na tomto místě každá z nich objevila, podle čísel. První Mia, ta druhá Mia, třetí Mia, čtvrtá Mia a poslední Mia. Ale ostatní o tom vědí také. Nemyslím si, Kim, že jsi byla jediná, kdo ten podnik navštívil. A vskutku, ani mě to nenapadlo. Jeden den jsem s tou první strávil noc a druhý den ráno mi koupila kalhotky od pouličního prodavače, který šel poblíž. Takže v láhvi na víno o objemu 1 litr, kterou používala jako prasátko, měla vyhráno o 110. To už je jiná věc. Jste jediným vlastníkem těchto informací. Bylo cítit, že náš vzájemný respekt roste před očima. Já. Někdy jsme si dokonce začali povídat ve stejnou chvíli. A v takových chvílích začali jeden druhému ustupovat. Já. Tentokrát byla řada na něm, aby promluvil. Nedaleko Seodaemunu jsem viděl, jak přímo před mýma očima přesně 5x zajiskřil sběrač proudu tramvaje mířící na Soulské nádraží. Byla to tramvaj, která jela po trase dnes večer v 7:25. A vy, jak se ukázalo, jste dnes večer byli v blízkosti Seodaemuna? Ano, byl jsem tam. A jsem v oblasti Yongno -2. Na záchodových dveřích budovy Yongbo, hned pod klikou dveří, je asi 2cm škrábanec nehtem. Hahaha. Hlasitě se zasmál. Jistě, Kim, byla jsi to ty, kdo ji opustil? Styděl jsem se to přiznat, ale nedalo se nic dělat a kývl jsem hlavou. Byla to pravda. Jak jsi to zjistil? Také jsem měl podobný případ, odpověděl. Nicméně to nejsou moc příjemné vzpomínky. Možná je lepší, když se budeme držet toho, co jsme náhodou objevili, a ponechat si to jako své tajemství. Po něčem takovém se necítím na duši moc dobře. Ale takové věci jsem dělal mnohokrát a naopak mám jen náladu. Vstává, chtěl jsem říct, když mě najednou přepadl pocit znechucení z toho, o čem jsme si právě řekli, tak jsem to nedořekl a souhlasně s ním přikývl. Najednou mě napadla zvláštní myšlenka. Pokud byla pravda to, co jsem slyšel před 30 minutami, a mladý muž sedící vedle mě s jiskřícími brýlemi je skutečně potomkem bohaté rodiny, kterému se dostalo dobrého vzdělání, co ho k takovému jednání nutí? Poslouchej, je pravda, že pocházíš z bohaté rodiny? A že jste magistra? Zeptal jsem se.
Není považován za bohatého někdo, kdo má jen nemovitosti v hodnotě 30 milionů wonů? To je samozřejmě stav mého otce. No, pokud jde o to, zda jsem student magistra, tak mám studentský průkaz. A zašátral v kapse a vytáhl peněženku. Nemusíte mi ukazovat svůj studentský průkaz. Něco mi prostě přišlo divné. Najednou mě vyděsila skutečnost, že člověk jako ty sedí v chladné noci v tomhle sešlém podniku a mluví s chlapem jako já o věcech a činnostech, které se mi hodí víc než tobě. Tohle. Začal se vzrušením v hlase. Tohle. Ale nejdřív se tě chci také na něco zeptat. Co tě nutí toulat se těmito chladnými ulicemi v tak pozdní hodinu? Nedělám to každou noc. Pro chudé lidi, jako jsem já, je vyjít ven možný, jen když máte peníze v kapse. Dobře, ale co tě k tomu nutí? No, je to lepší než sedět mezi čtyřmi stěnami pronajatého pokoje a zírat do stropu? Měli jste někdy pocit, že když vyjdete v noci do ulic, začnete zhluboka dýchat? Co máš na mysli? No, něco. Možná tomu říkáme život? Myslím, že dokážu odhadnout, proč jste položil tuto otázku. Moje odpověď je tato. Blíží se noc. Vyjdu z domu a jdu ven. Mám pocit, že se od všeho osvobozuji. I když ne, možná to tak opravdu není, ale já to tak cítím. Necítíš to stejně? Ani nevím. Nejsem uvnitř věcí, je to, jako bych je začal pozorovat zvenčí. Nějak. Neříkej, že je to těžké pochopit. Například vše, kolem čeho jste ve dne, s příchodem noci, v rozpacích odhaluje před očima celou svou nechráněnou podstatu. A nedává to smysl? Chci říct, užijte si toho. Význam. Jaký to má smysl? Nepočítám cihly v budovách na Jondno minus 2, protože to dává smysl. Prostě. Že jo. Je to zbytečné. Ne, vlastně nevím, možná to má nějaký smysl, jen si to ještě neuvědomuji. A možná budete také. Nebo bychom se ho možná měli pokusit najít? Jen se to nesnažte vymýšlet záměrně. Ani nevím, co říct. Je to vaše odpověď? Byl jsem opravdu zmatený. Protože se z ničeho nic objevilo slovo význam. Co jsem? Omlouvám se. Moje odpověď bude znít asi takto, v noci vyrážím do ulic kvůli pocitu jakési plnosti. Pak stěšil hlas a řekl. Kim? Zdá se mi, že jsme šli různými cestami, ale došli jsme ke stejnému bodu. A i když budeme předpokládat, že tento bod je chybný, nebudeme za to vinit. Pak animovaně navrhl. Víš, tohle není moc vhodné místo, pojďme někam, kde je tepleji a dáme si drink, jak se očekává, a pak se rozloučíme. Chci se trochu projít a pak jít do motelu. Někdy po takovém nočním bloudění po ulicích vždycky strávím noc v motelu. Toto je můj oblíbený scénář. Současně jsme sáhli do kapes, abychom zaplatili. A v tu chvíli se k nám otočil muž. Posadil se blízko nás s plnou sklenicí a ohříval si ruce u ohně. Zjevně nepřišel na drink, ale chtěl se jen zahřát. Měl na sobě docela čistý kabát. Její vlasy, moderně pomádované, se leskly ve světle mihotavého plamene petrolejových kamen. Něco však říkalo, že tento 35 až 36 letý muž pochází z chudých poměrů. Možná to bylo nedostatkem dobře definované brady nebo nezvykle červenými okraji očních víček. Cizinec promluvil tupým hlasem, oslovil nás, aniž by se odvolával na někoho konkrétního, a nebylo jasné, koho oslovuje, mě nebo Anu. Promiň, že tě obtěžuji, nevadilo by ti, kdybych ti dělal společnost? Mám docela slušné peníze. Soudě podle jeho nezáživného tónu se zdálo, že se k nám vlastně přidat nechce a zároveň měl zjevně jasnou touhu jít s námi. Podívali jsme se na sebe a řekli, no, jestli máš něco k pití, tak ano, ano, pojďme spolu. An mě podpořil. Děkuji, řekl stejným nezáživným hlasem a následoval nás. Na Anově tváři se dalo vyčíst, že ho to všechno přimělo být velmi ostražitý a také jsem se obával nepříliš dobrého pocitu. Stalo se mi to, když jsme se s mými novými známými náhodně potkali u skleničky, měli jsme docela dobrý večer, ale ve většině případů se do mé společnosti žádný z těchto typů s tak nezáživným hlasem nepřidal. Budete přijati pouze tehdy, když vaše tvář bude zářit radostí a vy se připojíte k všeobecné radosti. Jako bychom ztratili orientaci a zapomněli na účel naší procházky, šli jsme pomalu a rozhlíželi se. Z reklamního plakátu na drogy, který visel na telegrafním sloupu, se na nás dívala krásná dívka a smutně se usmívala, jako by nám říkala. Co můžete dělat s tou zimnicí? Na střeše nějaké budovy se beze zbytku myhla neonová reklama na soju, vedle jako v zapomnění na chvíli zhasla a pak se zase narychlo rozsvítila a dlouho, dlouho hořela reklama na nějaký jiný lék. Na ulici, která byla nyní zcela zledovatělá, se tu a tam usazovali jako kamenné bloky bezdomovci a kolem těchto zmrzlých bloků, zcvrklých zimou, spěchali kolem jdoucí. Z druhé strany ulice k nám letěl kus papíru zachycený větrem. Tento kousek mi přistál u nohou.
Zvedl jsem to, byla to reklama na provozovnu nápojů, která zdůrazňovala přítomnost krásných obsluhujících žen a nezvykle nízké ceny. Jaký je teď čas? Zeptal se muž bezbarvě Ann. 9:50, odpověděl Ann o něco později. Měl jsi večeři? Já, ještě ne, proč nejdeme spolu, ošetřím tě. Navrhl muž a podíval se ze mě na Annu. Už jsem večeřil, odpověděli jsme s Ann jedním hlasem. Můžeš jíst sám? Řekl jsem. Ne, obejdu se bez večeře, řekl náš společník bez výrazu. Ne, jes, my ti budeme dělat společnost. Návrh, tak děkuji. Šli jsme do nejbližší čínské restaurace. Když jsme vešli do pokoje a usadili se, muž nám ještě jednou soucitně nabídl něco k jídlu. Znovu jsme odmítli. Znovu navrhl. Nebude vám vadit, když si objednám něco drahého? Zeptal jsem se ve snaze ho přimět, aby se vzdal svého nápadu. No, samozřejmě. Neváhejte, můžete si objednat, co chcete. Řekl a v jeho hlase byla poprvé síla. Rozhodl jsem se dnes beze zbytku utratit všechny své peníze. Do mysli se mi vkradla myšlenka, že to není dobré, a přesto jsem požádal o objednání kuřete a pití. Kromě své objednávky požádal číšníka, aby přinesl i mou objednávku. Ann se na mě zmateně podíval. A teprve potom jsem uslyšel slabé sténání ženy přicházející z vedlejší místnosti. Taky si něco objednáš? Navrhl muž Annu. Ne, nemávl Ann rukama a rezolutně odmítl téměř střízlivým hlasem. Poslouchali jsme stále častější sténání z vedlejší místnosti. Už z dálky jsme slyšeli rachot tramvají a hluk projíždějících aut, připomínající zvuky řeky vylévající se z břehu při povodni, a čas od času jsme od někud poblíž slyšeli zvonit zvonky. Náš pokoj upadl do trapného ticha. Musím ti něco vysvětlit, promluvil náš velkorysý společník. Byl bych velmi vděčný, kdybyste mě poslouchal. Moje žena dnes odpoledne zemřela. Ležela v nemocnici Severance. Když to řekl, zkoumavě se na nás podíval, bez velkého smutku ve tváři. Jaký smutek? Upřímnou soustrast. Ann a já jsme se střídali ve vyjadřování sympatií. Žili jsme s manželkou velmi rušný život. A jelikož manželka nemohla mít děti, celý čas beze zbytku patřil jen nám dvěma. A i když peněz nebylo moc, přesto, když se naskytla příležitost, nestráceli jsme čas a určitě někam vyrazili. Když jahody dozrály, jeli jsme do Suwonu, v sezóně hroznů, do Anyangu, v létě, do Daejeonu, na podzim jsme cestovali po Gyeonggi a večer jsme si nenechali ujít příležitost zajít do kina nebo divadla. Čím byla nemocná? Zeptal se Ann opatrně. Doktor řekl, že je to akutní meningitida. Dříve byla manželka operována na akutní zánět slepého střeva, prodělala i zápal plic a vše bylo v pořádku, ale tento akutní záchvat ji ukončil a zemřela. Muž sklonil hlavu na hruď a poměrně dlouho pohyboval rty, přičemž si něco nesrozumitelného mumlal po dvousi. Ann mě štouchl prstem do kolena s tichou otázkou na tváři a řekl, nebylo by lepší, abychom potichu odešli. Byl jsem stejného názoru, ale právě v tu chvíli muž zvedl hlavu a znovu promluvil, takže nám nezbylo, než zůstat na svých místech. Předloni jsme se vzali. K našemu setkání došlo náhodou. Jednou se zmínila, že její příbuzní žili nedaleko Daegu, ale nikdy jsem neměl příležitost se s nimi setkat. Ani nevím, kde mají dům. Takže jsem neměl jinou možnost. Sklonil hlavu zpět na hruď a pohyboval rty. Jaký výběr? Zeptal jsem se. Zdálo se, že mou otázku neslyšel. Po chvíli však znovu zvedl hlavu a pokračoval s prosbou v očích. Prodal jsem tělo své ženy nemocnici. Neměl jsem na výběr. Jsem jen agent prodávající knihy na splátky. Nevěděl jsem, co mám dělat. Tady dali 4000 wonů. Než jsem tě potkal, stál jsem u plotu oddělení nemocnice. Snažil jsem se najít budovu, kde se nachází márnice s tělem mé ženy, ale nikdy jsem ji nenašel. Tak jsem jen seděl pod plotem a koukal do špinavě bílého kouře stoupajícího z vysokého komína nemocniční budovy. Stane se jí něco? Je skutečně pravda, že studenti budou procvičovat anatomii tak, že jí uříznou hlavu a rozříznou břicho skalpelem? Zakryli jsme si ústa a seděli jsme, aniž bychom vydali zvuk. Číšník přinesl talíře s předkrmy s nakládanými řetkvičkami a zelenou cibulkou. Promiň, že říkám tak nepříjemné věci. Ale asi bych to nevydržel, kdybych se o to nepodělil alespoň s někým. Chtěl bych vás požádat o radu. Co by se podle vás mělo s těmito penězi dělat? Dnes večer bych se jich rád zbavil. Tak to utrat. Ann odpověděl okamžitě. Mohl bys zůstat po mém boku, dokud nedojdou peníze? Zeptal se nás. Odpovídali jsme pomalu. Prosím, zůstaň se mnou. Zeptal se. A souhlasili jsme. Pojďme to strávit stylově. Poprvé od našeho setkání se mu na tváři objevil úsměv, ale jeho hlas byl stále bezbarvý. Když jsme odcházeli z restaurace, všichni byli opilí. Bylo o 1000 vyhraných peněz méně. Muž jedním okem plakal a druhým se smál.
Ance mi přiznal, že už je unavený z vymýšlení našich únikových cest a já zabručil, že jsem ten úkol úplně podělal u přijímaček, kde bylo potřeba dávat akcenty, o to jde. Ulice byly studené a opuštěné, připomínající scény z filmu o koloniálních časech, ale reklamy na soju stále svítily stejně pilně a líné reklamy na léky přerušovaně blikaly a dívka z kandelábry se stále usmívala, jako by říkala. Všechno je jako vždy. Studna? Kam teď? Zeptal se muž. Kde bych měl jít? Zeptal se Ann. Kam bychom měli jít? Opakoval jsem po nich totéž. Nebylo kam jít. Vedle čínské restaurace, kterou jsme právě opustili, byla výloha galanterie. Ukázal na to a zatáhl nás tam. Šli jsme dovnitř. Vyberme kravatu. Ať je to dárek od vaší ženy. Vykřikl vzrušeně. Zvolili jsme honosnou remízu a zbývalo ještě 600 vyhraných. Odešli jsme z obchodu. Kde bych měl jít? Zeptal se muž. Nebylo kam jít. Vedle obchodu stál prodavač mandarinek. Moje žena milovala mandarinky. Náš společník zaječel a vrhl se k vozíku, na kterém byly rozložené mandarinky. Další minus 300 vyhrál. Loupáním slupky z mandarinek přímo zuby jsme si kousek od vozíku označili čas. Taxi, vykřikl muž. Před námi zastavil taxík. Jakmile jsme nastoupili do auta, muž řekl. Do odchodné nemocnice? Není třeba. To je zbytečné, namítl Ann spěšně. Nesmyslné? Zamumlal muž. Pak kde? Zavládlo ticho. Kam jdeme? Zeptal se podrážděně taxikář. Pokud nikam nejedete, buďte tak laskav a uvolněte auto. Vystoupili jsme z auta. V důsledku toho jsme se nemohli vzdálit ani na 20 kroků od čínské restaurace. Z druhého konce ulice jsem slyšel vití sirény, která se blížila a přibližovala. Kolem nás hlučně projela dvě hasičská auta. Taxi, vykřikl muž. Nedaleko nás zastavil taxík. Jakmile jsme nastoupili do auta, řekl. Jdi po těch požárech. Oloupala jsem třetí mandarinku. Podíváme se teď na oheň? Zeptal se náš společník. Tohle nebude fungovat. Do začátku zákazu vycházení nezbývá téměř žádný čas. Už je 10:30. Musíme vymyslet něco zajímavějšího. Kolik peněz zbývá? Muž si vyprázdnil kapsy a vytřepal všechny peníze. Pak nám je předal. A já jsem je počítala. 1900 vonů, pár mincí a pár dalších 10 vonů. Chápu, řekl Ann a vrátil peníze. Díky bohu, na tomto světě jsou ženy, které vykazují vlastnosti, které jsou jedinečné pro ženské pohlaví. Myslíte mou ženu? Zeptal se muž se smutkem v hlase. Zvláštností mé ženy bylo, že byla velmi zábavná. Ne, navrhl jsem navštívit dívky na Yongno minus 3, řekl Ann. Muž se na Ann pohrdavě usmál a zavrtěl hlavou. Dorazili jsme na místo požáru. Zbývalo ještě 30 vyhraných. Hořet začalo v prvním patře vlakovně a nyní už plameny unikly z okna druhého patra kadeřnického učiliště. Policejní píšťalky, kvílení požárních sirén, praskající zvuk vycházející z ohně, zvuky vodních trysek narážejících na stěny budovy. Nebyly však slyšet vůbec žádné lidské hlasy. Lidé, jako by udělali něco špatného, s rudými tvářemi kvůli žhnoucím jazykům plamene, stáli jako nehybné modly. Sebrali jsme plechovky s barvami, které se nám válely pod nohama a seděli na nich obkročmo a začali pozorovat oheň. Chtěl jsem, aby oheň hořel déle. Plameny se blížily k nápisu kadeřnické školicí středisko, plameny již olizovaly slovo podnikání. Poslouchej, Kim, pokračujme v rozhovoru. Návrh. Co je to oheň? Nic zvláštního. Jediná věc je, že to, co vidíme teď, můžeme vidět zítra v ranních novinách, to je celý rozdíl. Tento oheň není váš, ani můj, ani jeho. Ukazuje se, že se stává naším společným majetkem. Oheň však nemůže trvat do nekonečna. Právě z tohoto důvodu mě oheň nezajímá. Co si o tom myslíš, Kim? Souhlasím, odpověděl jsem bez přemýšlení a podíval se, jak se na nápisu rozsvítil konec slova kadeřnictví. Ne, špatně jsem se vyjádřil. Oheň není náš majetek, patří jen jemu samotnému. A my pro něj nejsme nic. A proto mě oheň nezajímá, co říkáte na tohle? Naprosto souhlasím. Proud vody se řítil ke slovu trénink, které se právě rozsvítilo. Z místa, kam dopadla voda, začal stoupat šedý dým. Náš bezduchý společník náhle energicky vyskočil ze své plechovky. To je moje manželka, vykřikl s vyvalenýma očima a ukázal prstem do středu zuřícího ohně. Kývá na mě hlavou, zatře se tím, jako by se jí hlava roztřepala bolestí. Můj drahý, skutečnost, že se vám od bolesti třepe hlava, je známkou meningitidy. Ale je tam jen oheň, jehož plamen se třepotá ve větru. Sedni si. Jak tam mohla skončit vaše žena? Řekl Ann, stáhl toho chudáka zpátky a posadil ho. Pak se ke mně otočil a tiše zašeptal. Zdá se, že se nás snaží rozesmát, je to vtipný chlap. Viděl jsem, že na konci slova holičství, oheň, který jakoby vyhasl, se znovu rozhořely jiskry plamenů.
Proud vody se tam opět přihnal. Když se však řítila ze strany na stranu, nezasáhla cíl. Plameny rychle začaly olizovat první písmena slova učit se. Přál jsem si, aby se oheň rychle dostal ke slovu střed a abych byl ze všech mnoha diváků ohně jediným svědkem toho, jak tento nápis vzplál. Pak mě však napadlo, že to byl ten nejživější oheň a odhodil jsem to, po čem jsem předtím toužil. Všiml jsem si, že z naší strany, kde jsme seděli schoulení na plechovkách s barvami, prolétl k hořící budově bílý balíček. Tato malá holubice spadla přímo do plamenů. Něco vletělo do ohně, že? Zeptal jsem se a otočil se na Anu. Ano, něco proletělo, odpověděl Anna a při pohledu na našeho společníka se ho zeptal. Viděli jsi? Muž beze slova seděl dál. V tu chvíli k nám přiběhl policista. To jsi ty, vykřikl a popadl našeho společníka rukou. Co jsi to právě přihodil do ohně? Nic jsem nehodil. Omlouvám se, co? Křičel policista a výhružně se po muži ohánil, jako by ho chtěl udeřit. Viděl jsem, jak jsi něco házel. Co to bylo? Byly to peníze. Peníze? Zabalil jsem peníze a kámen do kapesníku a hodil je do ohně. To je pravda? Zeptal se nás policista. Ano, byly to peníze. Tento muž má zvláštní pověru, že když hodíte peníze do ohně, věci se zlepší. Dalo by se dokonce říct, že je trochu blázen, ale obecně je to obyčejný obchodník, který nedělá nic nezákonného, odpověděl An. Kolik tam bylo peněz? Jedna vyhraná mince, odpověděl znovu An. Když policista odešel, An se muže zeptal. Opravdu jsi vyhodil peníze? Ano. Je to všechno? Ano. Chvíli jsme seděli a poslouchali praskání ohně. Poté promluvil An a oslovil našeho společníka. Ukazuje se, že peníze konečně došly. Pokud tomu dobře rozumím, splnili jsme svůj slib a můžeme být volní. Šťastný pobyt. Rozloučil jsem se s mužem. An a já jsme se otočili a odešli, ale ten muž nás dohonil a chytil nás obě za ruce. Bojím se být sám, řekl. Třásl se jako v horečce. Do zákazu vycházení zbývá velmi málo. Půjdu do motelu a spát, řekl An. Půjdu domů, řekl jsem. Není možné, abychom šli všichni spolu? Zůstaň dnes večer po mém boku. Moc tě prosím. Stačí jít na jedno místo. Když to řekl, vytrvale mě tahal za rukáv. Pravděpodobně udělal to též s rukou An. Kam navrhuješ jít? Zeptal jsem se ho. Potřebujeme jít někam poblíž, abychom získali nějaké peníze na motel, kam bychom mohli jít všichni společně, doufám. Do motelu? Zeptal jsem se a prsty jsem počítal peníze v kapse. Jestli se bojíš platit za motel, tak se neboj, já zaplatím, tak pojďme všichni společně. Návrh pro nás. Ne, ne. Nechci vám způsobit žádné nepříjemnosti. Prosím, pojďte se mnou, není to daleko. Půjčíte si peníze? Ne. Něco mi dluží. Nedaleko odtud? Ano, pokud jsme ovšem v oblasti Namion. Vypadá to, že je to opravdu Namion. Řekl jsem. Muž šel napřed a já a Anny jsme ho následovali a vzdalovali jsme se od místa požáru. Je příliš pozdě na vymáhání dluhů, řekl An muži. A přesto musím dostat ty peníze. Vešli jsme do nějaké temné uličky. Když jsme se několikrát otočili, náš vůdce se zastavil před branou domu osvětleného žárovkou. An a já jsme se zastavili asi 10 kroků za ním. Náš společník stiskl zvonek. Po nějaké době se brána otevřela a slyšeli jsme muže mluvit s někým, kdo stál ve dveřích. Rád bych viděl majitele. Ted spí. A hostitelka? Taky spí. Určitě s nimi musím mluvit. Počkejte. Brány se znovu zavřely. An přiběhl k muži a zatáhl ho za rukáv. Nechte toho, pojďme odsud. Vše je v pořádku. Pořád mi ty peníze dluží. An se vrátil tam, kde stál předtím. Brána se otevřela. Promiň, že tě obtěžuji v tak pozdní hodinu. Řekl náš společník s úklonou směrem k bráně. Kdo jsi? Odpověděla brána ospalým ženským hlasem. Omlouvám se, že jdu tak pozdě. Jenom. Co potřebuješ? Myslím, že jsi opilý. Přišel jsem pro další platbu za knihu, kterou jste si zakoupili. Vykřikl náhle náš společník hlasem, který mu nebyl vlastní, který připomínal spíše křik. Přišel jsem pro svou měsíční platbu. Muž se zabořil do rukou, kterými se držel sloupku brány a začal hlasitě vzlikat. Přišel jsem pro svou měsíční platbu. Přišel jsem pro. Zopakoval a vzlikal. Prosím, přijďte zítra odpoledne. Brána se zabouchla. Muž bez přestání dál vzlikal. Dlouho plakal a čas od času si pro sebe zamumlal. Moje malá ženo. Stále jsme stáli 10 kroků od něj a čekali, až se uklidní. O něco později se k nám v rávoravě přiblížil náš nešťastný společník. Se sklopenými hlavami jsme šli temnými uličkami, dokud jsme nevyšli na třídu. Prázdnými ulicemi se proháněl chladný až do morku kostí mrazivý vítr. Jaká zima, řekl muž, jako by se o nás bál. Je zima jako psovi. Rychle do motelu. Vezmeme oddělené pokoje pro každého? Zeptal se An, když vstoupil do motelu.
bude to pohodlnější, ne? Zdá se mi, že existuje jeden pro nás všechny, řekl jsem a myslel na našeho společníka. Muž tam zmateně stál, jako by jen čekal na naše rozkazy, nebo ani nechápal, kde teď je. Když jsme vstoupili do motelu, cítili jsme se nesví, jako když opustíte divadlo po skončení představení a nevíte, co dál. Bylo cítit, že na úzké a stísněné ulici jsme se cítili mnohem blíž než v tomto motelu. Pokoje oddělené zdmi, to nás čekalo. Co kdybychom si všichni vzali jeden pokoj? Navrhl jsem znovu. Jsem velmi unavený, řekl Ann. Vezmeme si svůj pokoj a půjdeme spát? Nechci být sám, zamumlal muž. Bude mnohem pohodlnější spát sám, řekl Ann. Po rozchodu na chodbě jsme zamířili každý do svého pokoje, který nám ukázal recepční, všechny tři byly umístěny jeden po druhém. Možná bychom si měli koupit nějaký drip a zahrát si hru? Navrhl jsem před rozchodem. Jsem opravdu vyčerpaný. Jestli chceš, můžeš si spolu hrát, řekl Ann a zmizel ve svém pokoji. Jsem taky zatraceně unavený. Dobrou noc, rozloučil jsem se s mužem a šel do svého pokoje. Poté, co jsem vyplnil příjezdový formulář, zadal fiktivní jméno, adresu, věk a povolání, vypil jsem sklenici vody, kterou přinesl recepční, kterou postavil do čela pokoje a přikryl si hlavu dekou. Spal jsem jako zabitý, bez jakýchkoliv snů. Druhý den ráno mě Ann vzbudil před úsvitem. Jak se dalo čekat, ten chlap spáchal sebevraždu, zašeptal mi Ann do ucha. Co? Sen mě okamžitě opustil. Právě jsem šel do jeho pokoje, je mrtvý. Vov, řekl jsem. Už to lidé vědí? Zdá se, že to ještě nikdo neví. Zdá se mi, že by bylo lepší v klidu odejít hned teď, aby nebyly zbytečné komplikace. Sebevražda? Bez pochyby je to nejvíc. Rychle jsem se oblékl. Nějaký druh mravence se plazil po podlaze směrem ke mně. Zdálo se mi, že se mě chystá chytit za nohu a spěšně jsem ustoupil. Venku poletoval z ranní oblohy prachový sníh. Rychle jsme odešli z motelu. Věděl jsem, že spáchá sebevraždu, řekl Ann. Ani jsem o tom nepřemýšlel, odpověděl jsem upřímně. Předpokládal jsem, řekl Ann a vyhrnul si límec kabátu. Nicméně, co by se dalo dělat? Rozhodně. I když připustíme, že tu byly nějaké dohady, co tady můžete dělat. Ani mě nenapadlo, že by se to mohlo stát, řekl jsem. A pokud jsme to mohli předvídat, co jsme měli dělat? Zeptal se Ann. Nesmysl. Abychom mohli? Nevíme, co po nás ten chlap chtěl. To je právě to. Myslel jsem, že nezemře, když ho necháme samotného. Zdálo se mi, že je to jediné a nejvhodnější východisko ze situace. A o ničem jsem ani nehádal, říkám vám. Sakra, vypadá to, že celou noc nosil v kapse prášky na spaní. Zastavil se v uličce pod holými stromy nasáklými sněhem. Za ním jsem zpomalil. Zeptal se mě se zvláštním výrazem ve tváři. Poslouchej, Kim, je nám opravdu 25 let? Určitě je mi 25. Já taky, přikývl ztraceně. Děsí mě to. Co? Zeptal jsem se. Něco, co, jak bych to nazval? Jeho hlas zněl jako povzdech. Nemyslíš, že jsme příliš zestárli? Je nám teprve 25, namítl jsem. Každopádně, řekl a natáhl ke mně ruku. Tak se s tím rozloučíme. A další radosti ze života pro vás, řekl jsem a potřásl mu rukou. Rozešli jsme se. Přeběhl jsem přes silnici na zastávku, kde právě zastavil autobus. Vlezl jsem dovnitř a podíval jsem se z okna, Ann stál v hlubokém zamyšlení pod sněhem, který padal skrz holé větve. 1965, duben. Deník iluzí. Jsou to poznámky ve formě románu mého přítele, se kterým jsem si byl velmi blízký. K románu má však zjevně daleko, takže mu budu říkat deník. Autorem deníku byl student filologické fakulty a s největší pravděpodobností nevynikající student, protože vynikající student by se styděl, kdyby tyto záznamy postrádaly jakoukoliv logiku. V tomto deníku je uvedeno i mé jméno, i když je psáno s neskrývanou nenávistí vůči mně, i když co na to říct, teď už nemůžete říct, kdo měl pravdu a kdo se mýlil. A o to nejde. Hlavní věc je, že jsem v tomto světě a tento můj přítel je v tom dalším. Tyto poznámky nebudou zajímavé pro ty, kteří nejsou zapojeni do celého tohoto příběhu, ale protože říkají, že dodnes existují lidé trpící nemocí z minulého století, chtěl jsem vědět, zda by tento deník posloužil jako poučení pro ně a proto je zveřejňuji. Nebudu zastírat, že mě tyto nahrávky vůbec nezaujaly, protože působí dětsky naivně. 1. Ten rok, kdy byl podzim v plném proudu, jsem se konečně rozhodl vrátit domů. Nebyla už žádná síla zůstat tady v Soulu. A šel jsem do toho v naději, že možná tam, na jižním pobřeží, ve své rodné zemi, budu moci začít nový život. V Soulu jsem se řítil ze strany na stranu, tváří v tvář hnusné a nechutné podpáse života. A jakkoliv to může znít smutně, nakonec se zdá, že jsem ztratil rozum, zapomněl jsem, jak rozlišovat realitu od iluzí a naučil jsem se umění nenávidět lidi. O můj bože!
Měl jsem dvě možnosti. Buď je zabít, nebo opustit toto místo. Šťastnou cestu. Takhle mě napomenul Oh Yeongbin a natáhl ke mně ruku na vlakovém nádraží v Soulu. Přátelství. Přesně tak krásně nazývá můj přítel a jemu podobní z literární obce to, pod jehož rouškou vedou nekonečné spory, vzájemně se využívají a dohánějí k smrti a zároveň se nedokážou oddělit, když se spojili do jeden celek. Takže to znamená, že jsi taky dobrý chlap? V čekárně, pod zářivkami, které by připomínaly světlo měsíce, kdyby nebylo tak jasné, se na Yeongbinově tváři objevil smutný úsměv. A já nepřítomně sleduji, jak se na asfaltu u vjezdu do nádraží válí suché listí, které přiletělo odnikud a čas od času mrzne, jako by v myšlenkách. Jestli zastavit nebo pokračovat v cestě, řekl jsem mu v odezva. Šťastný pobyt. Na rozdíl od Yeongbina zněl tak lhostejně. Když jsem se přiblížil k turniketu, kde kontrolovali lístky, hodil po mně s úzkostí. A přesto, ať je to jak chce, zkuste žít. Na což jsem se ironicky usmál. Pár dní předtím, když jsem po přednáškách seděl na trávníku na nádvoří klidné univerzity a hladil uschlou žloutnoucí trávu, řekl jsem mu, že všechno zahodím a půjdu domů do divočiny, abych se schoval před vším a všemi, ke kterému Yeongbin, jakoby. Potom, když vycítil má slova, málem vyskočil radostí a vykřikl. Umřeš, že? Takže to znamená, že jste se konečně rozhodli spáchat sebevraždu. Než jsem vůbec stačil proti němu něco namítnout, řekl. No, když na to přijde, podělím se s vámi o pár cenných informací, i když je to moje tajemství. A on, aniž by mi dal čas se vzpamatovat, vytáhl sešit a začal rýsovat mapu na zadní stranu obálky. Toto byl diagram Horit Hokhamsan v Gyeongbu. Podle něj musíte vystoupat po horské cestě k jeskyni Seogwuram 55. Jeskyně Seogwuram je jedním ze slavných buddhistických chrámů postavených na hoře Hokhamsan ve městě Gyeongbu během éry Unifie Cilla. A kde bude rybník Yeongbin viditelný ze svahu 56, scéna smutné legendy o Kameníkovi Asadalovi a jeho ženě Asanio. Měli byste odbočit vpravo ze silnice a po cestě lesem vyšplhat na útes, který samozřejmě nelze srovnávat s Kumgangsanem 57, malebné hory hřebene Taebaeksan v severní části provincie Gangwon, severokorejské území. Ale přesto velmi vhodné k tomu, abyste se z něj vrhli dolů. Jednou, když cestoval v těch místech, objevil tento útes a několikrát se přiblížil k okraji propasti, ale nenašel odvahu udělat poslední krok. A budiž byl připraven vzdát se tohoto místa, takže tam musím jít a ukončit svůj život tam. Takovým přáním jsem byl zaskočen, ale když jsem viděl jeho výraz tváře, na kterém bylo možné vyčíst něco až upřímnou oddanost, nezbylo mi, než říct. Konec konců lepší, moře. Pak mě, vážně naštvaný, začal přesvědčovat. Moře? Házet se do moře je příliš kněžní. Pokud se chystáte na onen svět, tak se alespoň v tak zásadní chvíli snažte napodobit lidi, kteří na tomto světě žili. Útes je přesně to, co potřebujeme. A nejlepší na tom je, že vůbec neuvidíte moře. Slovní hříčka člověk tohoto světa usilující o další mě rozesmála, ale nakonec se ukázalo, že pro tohoto výstředního přítele nebyla moje současná cesta domů nic jiného než cesta na onen svět. Řekl, že je velmi zarmoucen tím, že si to sám nemůže troufnout. Proto dokonce prohlásil, že kdybych skočil z toho útesu, za každou cenu by na to místo nainstaloval náhrobek. A epitaf? Zeptal jsem se. I mezi námi byli hrdinové? Nebo ne, je to lepší takhle, konečně poznal život? Odpověděl, vůbec se nestyděl, čmáral si tušku do sešitu. A ani se nesnažte utéct. Zavři oči a jdi. Povzbudil mě, jako bych právě teď nerozhodně stál na útesu. Co ho přimělo k tomu říct? Nedostatek víry v mou sílu, nebo to byla poslední známka přátelského přístupu ke mně? Když už jsem se však s lístkem svíraným v zubech blížil k turniketu, málem na mě zakřičel. A přesto, ať je to jak chce, zkuste žít. Špatně jste se vyjádřili? No jasně, špatně jsem se vyjádřil, zamumlal jsem si pod vousy. V našem životě, který sice připomíná deštivou oblohu se sérií kupovitých mraků vydávajících se za padouchy, přesto občas prokoukne modř. A tyto okamžiky, ve kterých existuje určitý řád a je cítit přítomnost životních hodnot, lidé nazývají osvícením, jen pro některé, ale pro Yeongbina nebyly takové záblesky nic jiného než náhoda. Vsadím se, že v těchto chvílích, když Yeongbin opouští čekárnu, lituje svých nevědomých slov. Takový je on. Když jsem nastoupil do vlaku a vyrazili jsme, najednou jsem pocítil pocit osamělosti. Zažil jsem to též, když jsem se jedné letní noci, když jsem ležel na lavičce na nádvoří univerzity, náhle ve 2 nebo 3 hodiny probudil a prudce jsem vyskočil s mírným mrazením, protože moje oblečení zvlhlo na rosu, která spadla. A pak jsem takhle seděl, tupě zíral do tmy a přepadl mě stejný pocit opuštěnosti.
toto slovo osamělost, které jsem se neodvážil vyslovit, protože by mohlo komukoliv vypadnout z rtu, tak ta samota, bez vědomí viny, dopadla i na mě ve vagónu. Páni, jen z fráze jak jsem osamělý se mi stahuje hrdlo. Dýchal jsem na sklo a na místo, které mi zbylelo oddechu, jsem prstem napsal slovo osamělost, což mě strašně potěšilo, jako bych si vzpomněl na dávno zapomenutou hru, která pomáhá zbavit se bolesti myšlenky. Za oknem už byla tma. Ve skle se odrážely mé propadlé tváře a rozcuchaná hlava. Byl to ten druh dárku, který mohl dát jen noční vlak, jakoby jako omluvu za to, že nelze ukázat krajinu za oknem. Dlouho jsem se díval na svou bezvýraznou tvář. Nebyla v něm ani radost z návratu domů, ani úzkost. Jen odraz staré opice nahlížející do tmy. Nesmírně odtažitý výraz, ve kterém se dalo číst, že zítra přijde svítání a ze zvyku půjde sbírat ovoce. Tehdy jsem si pomyslel, jak je to všechno nesnesitelné. Během těchto několika let v Soulu jsem se naučil vědu, jak skrýt své kypící nitro pod tím lhostejným výrazem. Pokud můžete, předstírejte lhostejnost. A pokud možno se usmívejte co nejchladněji. Pak bude nepřítel zmatený. Pojď, setřete si všechno z obličeje. A nechat jen jeden výraz lhostejnosti. Pokud to fungovalo, pak je řada na vás, abyste se v reakci chladně usmáli a předstírali pohrdání. 1, 2, 3. Vlak duněl po mostě přes řeku Han. Na hladině řeky byla nejasně vidět světla rybářských člunů. Zaražen lhostejností svého okolí jsem se rozhodl, že to též udělám i já a s horečnatým spěchem jsem si nasadil masku lhostejnosti, ale ať jsem se snažil sebe víc, bylo pro mě nesnesitelné ji nosit a tak vzdal jsem to a utekl, jinak ten vyčerpaný obličej ve skle, opravdu je to odraz posledních let? V kočáru, který mě vezl na jih, jsem se rozhodl promyslet, jak bych se měl chovat doma. Nedokázal jsem se však přimět shromáždit své myšlenky a nemohl jsem ani sedět. Nosit masku lhostejnosti vyžaduje určitou dovednost. To je jediný způsob, jak oklamat ostatní. Zatímco jsem se zdokonaloval v tomto umění, ztratil jsem Sone. Co se ti stalo? Zeptal se mě Yongbin, když jsem několik dní v řadě chodil jako ohromen. Z vděčnosti za to, že si všiml mého stavu a projevil zájem, jsem mu řekl vše tak, jak to je. Sone má podezření, že je těhotná. Takže to znamená, že to ještě není jisté? Zeptal se a když jsem přikývla, odtáhl mě do lékárny s tím, že i když jsem těhotná, existuje cesta ven, koupil hrst chininu a řekl mi, abych to opatrně zapil Sone, aby došlo k potratu. Byl jsem úplně bezradný, nevěděl jsem, co mám dělat a přestože jsem dokonale chápal, jak nebezpečné je uchýlit se k chininu, v zoufalství jsem stále šel s tou hrstkou za Soneou. Ale ve výsledku jsem se nikdy nerozhodl tento balíček vytáhnout z kapsy. Beze slova jsem ji vzal za ruku a propukl v pláč jako malé dítě. Bylo to jednoho květnového dne, když se na přehradě stmívalo. Sone se pak šťastně usmál a já, když jsem si myslel, jak jsem vtipný, jsem přestal vzlikat a Sone mě poplácal po zádech a zeptal se. No, breč ještě trochu. Uplynul nějaký čas a na téže přehradě se vše odehrálo přesně naopak. Včera jsem začal, řekl Sone se smutnou tváří. Než jsem stačil pochopit význam jejich slov, zamrkala svýma obrovskýma očima, odvrátila se a padla do trávy a tlumeně vzlikala. Pokud se dostaví menstruace, znamená to, že se nejedná o těhotenství. A pokud ano, pak není důvod k obavám a pokud se není čeho obávat, pak není důvod k pláči. A přesto tam byly slzy. Za bezstarostným výrazem v její tváři, který jakoby říkal. Přemýšlej, těhotenství se skrývala skrytá úzkost, která mě děsila. Sone jsem poprvé potkal během mého druhého roku během zimních prázdnin. Pak jsem si pronajal malý pokoj na kopci v oblasti Sunindong 58, oblast v centru Soulu. Pracoval v noci. Mým úkolem bylo chodit s paličkou po určené trase během zákazu vycházení a kontrolovat, zda nedošlo k porušení. Postupně to museli udělat všichni členové strážního oddílu. Ale za chladných zimních nocí, kdy se mi ze všeho nejvíc chce spát, jsem nechtěl ani pomyslet na to, abych se toulal ulicemi a uličkami a klepal si nohama. Proto, když se naskytla jakákoliv příležitost, stráže požádali vedoucího, aby najal někoho místo nich. Taky jsem to vzal na sebe. Za jednu noc jste mohli vydělat 500 hvanů 59 název měny. Od roku 1962 byl hvan přejmenován na Won Won. Ten večer jsem seděl s ředitelem, abych dostal, co jsem si vydělal za předchozí noc. Ten, pro kterého jsem měl službu, ještě nedorazil a taky jsme si při čekání na peníze krátili čas, ohřívali se u kamen a klábosili o tom a tom. V tu chvíli někdo venku zavolal ředitele. Vyšel ven a přivedl s sebou hosta. Byla to dívka, oblečená ve studentské uniformě, s nezvykle obrovskými, doširoka otevřenýma očima, jakoby překvapením a hubenými pažemi a nohama. Jaký podnikáte?
zeptal se ředitel, načež dívka zaváhala, jako by jí bylo nepříjemné mluvit. Abych dal najevo, že neposlouchám jejich rozhovor, zíral jsem tupě na dveře, kterými právě vešel host. Přes malé okénko bylo jasné, že sněží. Dívka se konečně rozhodla a vysvětlila důvod svého příchodu. Požádala, aby se na nic neptala, ale jen aby jí pomohla sehnat práci u nočního hlídače. Obecně se zeptala přibližně na to, co ve skutečnosti teď dělám. Ředitel se zmateně zašklebil, načež se přísně zašklebil a řekl. Nepřijímáme ženy. Navíc momentálně nejsou žádná volná místa. No, nedá se nic dělat. Odpověděla. Její tvář zrudla od krajních rozpaků a sotva dokázala vymáčknout s bohem, jako by utíkala o život, spěšně vyšla na ulici, kde bez ustání sněžilo. A pak jsem si vzpomněl, že před pár dny mi přítel nechal telefonní číslo a adresu místa, kde je potřeba lektora. Na základě jeho tipu jsem tam šel, ale hostitelka odmítla, jelikož se ukázalo, že hledá holku, ne kluka. Co když potřebujeme tohle, pomyslel jsem si a střemhlavě jsem vyběhl ze dveří. Dívka scházela po zledovatělém svahu malými kručky. Taky jsem potkal Sone. Pak jsem se jí zeptal, co vás vedlo k takové práci? A Sone trochu chraplavým hlasem, což se stává lidem úplně zoufalým, aniž by spustila oči z místa, kde končil pahorek, vyzývavě odpověděla. Pořád je to lepší, než se prodávat. Věděl jsem, že v Hamsindongu, oblasti pod ním, jsou ženy, které by sloužily za 500 hwanů, ale bylo pochybné, že by to někdo jako Sone dokázal. Sone stála s odtažitým pohledem, s nataženou dlaní a sněhovými vločkami na ní a vypadala, jak bych to řekl, jako prostitutka okouzlující svou naivitou. Ale když jsem ji během této doby dostatečně poznal, uvědomil jsem si, že není svůdná koketa a také se nedá nazvat naivní. Byla to jen dívka s velmi tvrdou povahou, kterou život dost umlátil, protože se jí naskytla příležitost narodit se jako nejstarší dcera v chudé rolnické rodině. Vyprávěla o jednom incidentu, který se stal, když byla na základní škole. Pak měla kvůli podvýživě obličej nažloutlý a navíc chodila do školy bez oběda, tak se nad ní kluci ze třídy slitovali a střídavě jí nosili do sehrak. A jelikož to sympatičtí spolužáci dělali od srdce, bez rozmýšlení přijala tuto pomoc i ona. A pak jednoho dne v novinách byl tento případ nafouknut do neuvěřitelných rozměrů, prezentovaný jako příklad ušlechtilého činu. Článek se změněnými názvy pod titulkem Teplý oběd pro chudého spolužáka vytištěný velkým písmem hovořil konkrétně o ní a zmiňoval i spolužáky oceněné nejrůznějšími chválihodnými přídomky. Po článku v novinách příbuzní, kteří o těchto večeřích věděli, ale přimhouřili nad tím oči, považovali to, co se stalo, za velmi ostudné. Otec, který rychle zabíjel, si to obzvlášť přirostl k srdci. Vzlika je napadl svou dceru pěstmi a zbyl ji. Sone řekla, že pak chtěla zemřít pod ranami svého otce, které na ni pršely. Po tomto incidentu s novinami kluci dál nosili do sehrak ještě pilněji, jako by spolu soutěžili, ale už se ho nedotkla. Noviny byly samozřejmě na straně jejich spolužáků, ale nikdo se neobtěžoval pomýšlet na to, že měla z hanby stažené hrdlo. Od té doby jsem přestal věřit na krásnou pohádku, které se na celém světě říká ušlechtilý čin. Ale stejně, takové příběhy. Samozřejmě, že existují. Nikdy jsem však neměl příležitost setkat se s projevem skutečné noblesy. Zajímalo by mě, kde se tato šlechta nachází? No, já nevím. Samozřejmě, že někde určitě je. Ať je to jak chce, můj případ takový nebyl. Kdo ví, možná, že ušlechtilé činy obecně koexistují s neřestí častěji. Ve srovnání s tak integrální dívkou s vlastními názory na život jsem byla jen frivolní hlupák, který napodobujíc svého soulského přítele Ohyoungbina čmáral rýmy typu následujícího. Neexistuje žena s placentou, která by mohla porodit dítě, které nezemře. A strčil si do kapsy láhev soju, kterou ani neuměl pít, zařval před spolužáky. Isane, Isane. 60 Isan, 1910-1937, je geniální básník a prozaik, jehož dílo je dodnes záhadou. Jedním z jeho nejznámějších děl je poloautobiografický příběh Křídla. Bylo by to mnohem krásnější, kdybyste spáchali sebevraždu. Pak se Sone zeptala a postavila mě na stejnou úroveň, za což jsem jí byl velmi vděčný. Řekni mi, proč tak toužíme studovat v ústavu? No. Předstírali jsem, že přemýšlím, a ona sama odpověděla. Myslím, že se zkoušíme na sílu. Uvidíme, jak dlouho nám to stačí. Dokonce bych nás označil za odvážné. Nemohli jsem pochopit, kde se bere taková síla, a to navzdory skutečnosti, že nevěří v dobré a ušlechtilé skutky, i když jsem připustil, že se to pravděpodobně děje se skutečnými lidmi. Najednou jsem se začal bát Sone. A kdo ví, možná to byl právě ten pud sebezáchovy, který mě donutil držet se od ní dál a kvůli tomu jsem se jí zbaběle zmocnil. A když si narovnala zmačkanou sukni, řekl jsem jí, promiňte,
Byl to jen instinkt. Já vím, odpověděla, jako by ji to vůbec netrápilo. Je však škoda, i přes veškerou svou inteligenci si Sone neuvědomila, že nejde jen o sexuální instinkt. A teď, jak se zdá, bych mohl říct, že se můj plán nakonec povedl. Ležela v trávě na přehradě Matoho, kde se stmívalo, a nakonec vzlikala. Podíval jsem se na svůj odraz ve skle kočáru. Moje tvář, jak se očekávalo, stále vyjadřovala naprostou lhostejnost. Zřejmě jsme již minuli Eondeund po 61, nádraží na jihovýchodě Soulu, protože světla za oknem blikala stále méně často. V dálce ze směru od letiště noční oblohu protínaly paprsky světla z reflektorů, lesklé jako hedvábí. Znovu jsem dýchal na sklo a okamžitě se zakrylo bílým závojem. Zdálo se, že tento incident co nezlomil, na což jsem nebyl vůbec připraven. To se stane, když narazíte na něco neočekávaného. Nenávidím ženy, pro které je láska jen uspokojením fyzické potřeby, ale žena, která se zamiluje a zaměňuje sexuální touhu za lásku, také není nic dobrého, řekl jsem s tím nejodpornějším úsměvem. Povzdechla si. Vím. A kdybych se jí tehdy zeptal na její vlastní otázku, proč tak toužíme po studiu na ústavu, jsem si stoprocentně jistý, neodpověděla by mi stejně jako dřív prý, aby ji otestovala síla. Jednoho dne jsem se schválně opil a když jsem ji potkal na určeném místě, téměř jsem ji prosil, křičel jsem. Sone, prosím, staň se stejným. Staňte se tím silným Sonem, který se třásl zimou a přišel do domu náčelníka. Jsem bezmocný netvor. Všechno je to moje chyba, zeptal jsem se a připomínalo to nesmyslné blábolení opilce. Co to se mnou je? Sone se tiše zasmála, jako by ji to zajímalo. Nicméně toho dne se se mnou podělila o to nejintimnější, co ji tolik znepokojovalo. Jundvo, jak by ses zachoval? Myslíte si, že dítě, které je k smrti vyděšené poté, co bylo jednou spáleno ohněm, bude schopno uvěřit, že oheň není děsivý? Nebo by se například někdo, kdo zná potěšení, odvážil říci, že neví, co to je? Poslední dobou zažívám něco podobného. Zdá se mi, že se dívám do nějakého průchozího otvoru. A ať dělám, co dělám, pořád mám před očima neustálou díru. A odtud fouká studený vítr. To jsi ještě nikdy neměl? Něco jsem neurčitě cítil. Ale zdálo se mi, že když pevně zatnu zuby a ať to dopadne jak chce, tak se snad něco povede. A teď? O můj bože! To, co jsem se celou tu dobu neodvážil vyslovit nahlas, vyjádřila jasně a jasně pár slovy, jako by ji nebeský hněv vůbec neděsil. Díra, ve které vyje studený vítr, díra, ve které vyje studený vítr. Zamumlal jsem, jako bych si pobrukoval řádky písně. Uplynul nějaký čas a pak jednoho dne bystrý Eondbin poznamenal. Zdá se mi, že se v poslední době zhoršuješ. Jsem ponižující. Samozřejmě, v Eondbinových očích už jen fakt, že jsem byl připraven brečet, když jsem slyšel nejrůznější sentimentální příběhy, opravdu vypadal jako pád. Neměl jsem nic zvláštního, co bych skrýval, a řekl jsem mu, že po incidentu s Chininem Sone najednou nějak zvadla. Na to Eondbin spokojeně se usmál a řekl. Ano, tohle není nic jiného než vznešená láska. Toto je vaše renesanční éra. Poslouchej, pojďme na to. A navrhl naprosto šílený nápad. Šlo o to, že jsem mu dal Sone. Řekl, že vše, co musím udělat, je představit je a pak to není moje starost. Musíš zapomenout na všechno, co bylo spojeno se Sone. Pak sundej váhu ze svých ramen naléhal. Nebo ti s tím spíš pomůžu, na oplátku ti představím jednu dívku, se kterou se můžeš bez větších potíží bavit, slíbil. Do dneška byla se mnou, jmenuje se Hyanja a i když je to jen třetiřadá prostitutka, tak se nemusíš ničeho bát. Obecně jeho návrh vypadal takto. Ale nakonec to všechno dopadlo takto. Pojďme se změnit, já ti dám svůj a ty mi dáš svůj. A to nelze odmítnout. Pokud odmítnete, nedá se říct, jaký další výsměch od něj uslyšíte. Navíc jsem měl pocit, jako bych se pouštěl do velkého dobrodružství. Neměl jsem odvahu sám vymyslet něco dobrodružného a jít do toho. Možná jsem dokonce čekal, že se něco takového stane samo od sebe. Chtěl jsem překvapit svět něčím výjimečným a zemřít. Nezáleží na tom, zda je to Sone nebo díra zející přímo skrz, hlavní věc je, že se stane něco, co mě úplně uchvátí. To jsem si tehdy myslel. A vylíčil radost na své tváři, souhlasil jsem bez zbytečných námitek, dokonce jsem dokázal vtipkovat. Je tahle Khyandzha krásná? V opačném případě, pokud to dopadne hůř než Sonia, budete muset zaplatit penězi. Eondbin se se zjevnou úzkostí rozhodl znovu zajistit, aby mé rozhodnutí bylo neodvolatelné a ohrožené. Jen se nesnažte porušit naši dohodu, zjevně spěchal. Možná můžeme jít do Hyandia hned teď, co? S úsměvem jsem ho však odradil a zapsal jsem jen vnější znaky této dívky a její adresu. Naopak, spěchal jsem, abych ho představil Sone.
Ten den jsme po obědě zavolali do domu, kde Sone pracovala jako vychovatelka, zrovna tam byla, a zavolali jsme ji do čajovny. Všechno v mé duši se obrátilo vzhůru nohama při pohledu na nic netušící, křehkou Soňu, která mlčky, jako zmrzlá, skromně seděla naproti nám. Při pohledu na dobromyslnou usměvavou tváři Jondbina a tak nevinné Sone mě napadlo slovo osud a pokud si představíte, že to slovo má barvu, pak se mi v hlavě objevilo temné slovo. Barvy krve a země. Postupně se ve mně začalo probouzet a narůstat jakési nevysvětlitelné rozhořčení, které nebylo namířeno na nikoho. Od té schůzky v čajovně uplynul asi měsíc a pak jsem jednoho dne na přednášce vzkazu, který mi Jondbin hodil, četl. Ach, tato okouzlující noc. Sone vztyčil bílou vlajku. Opravdu, opravdu se to stalo. Moje vidění potemnělo. A hlas profesora, který o něčem nadšeně vyprávěl, se mi v uších rozléhal jen jako nepříjemné bzučení. Nemohl jsem odtrhnout oči od poznámky, do očí se mi hrnuly slzy a rty se mi třásly. S obtížemi vymáčknout ironický úsměv jsem napsal na další papír. Opravdu je to právě teď? No, přijměte prosím moje blahopřání. Hodil jsem tento vzkaz zpět Jondbinovi a vášnivě jsem si přál, aby se proměnil v ostrou dýku. Avšak kdo, když ne já, čekal na takový výsledek s úzkostí v mém nepochopitelném srdci? Takže teď není koho vinit. Nepamatuji si, jak přednáška toho dne skončila, ale hned po ní, navzdory jasnému slunečnému dni, jsem v ruce držel lístek s adresou od Jondbina a málem jsem se vrhl na tu jménem Hyandia. Ty mě. Z ponurého pokoje, ze kterého byl cítit zatuchlý zápach, ke mně vyšla prostitutka Hyandia, která právě otevřela oči z denního spánku se zažloutlým odutým obličejem a s černalým krkem. Vypadala asi na 30 let a její hlas zněl ostře a pronikavě. Při pohledu na tuto ženu, připomínající jakousi divokou zvěř, která stála naproti mě a pohrávala si s manžetami pyžama s podivným úsměvem na tváři, ve kterém byla čtena němá otázka, proč jsi přišel, jsem si uvědomil, jak můj přítel Jondbin se ode mě stále více vzdaloval a dále, do nedosažitelné vzdálenosti. Nebo spíš jsem cítil, jak je na druhé straně neprostupné mlhy. Uvědomil jsem si, že Sonia a já jsme byli krutě podvedeni a ten náhlý pocit lítosti k Sonie mě přiměl křičet. Jako bych prchal o život, tiše jsem se otočil a vypotácel se ven, následován sotva slyšitelným hlasem. Kolem se tu procházejí nejrůznější kurevští synové. Druhý den jsem se z ranních novin dozvěděl o Soneově sebevraždě. Toho dne jsme se s Jondbinem brzy ráno posadili v hospodě naproti ústavu a přilepili jsme ke stolu zrnky rýže dvousloupcový článek vystřižený z novin. Sebevražda studenta kvůli depresi. Pro Sone. Ne, kvůli úspěchu o Jondbin. No, ne, pro Sone. Ne, pro mě. Ach, ty darebáku. Hodil jsem po něm skleničku a on po mně hodil talíř s předkrmem, načež jsme si zase objednali pití, cimkali sklenicemi a pili jako ňadra. Nakonec jsem začal zvracet žluč a ztratil vědomí. Bělavá skvrna na okně z mého dechu zmizela. Znovu jsem se nadechl na sklo, což způsobilo, že se znovu pokrylo bílým povlakem. A prstem napsal Sone. A podepsal promiň. Promiňte? Jaké nezodpovědné slovo. A zároveň jsem už nedokázal rozlišovat mezi tím, co by se dalo označit za odpovědné a co za nezodpovědné. Miluji svého nepřítele. A co potom? To je celé to, že je vám fuk, koho byste teoreticky měli skutečně milovat. Nebo jsem možná prostě nedokázal rozlišit, kde je nepřítel a kde je přítel? Myslím, že to bylo, když jsem byl ve čtvrté třídě na základní škole. Králíky v kotci jsem krmil listy a kátu. I když jsem nebyl ve službě v obývacím koutku, často jsem tam rád byl ve dne po vyučování, kde bylo v naprostém tichu slyšet jen šustění králíků v suché trávě. Zdá se však, že naše třídní učitelka měla z mého chování velké obavy. Ten den jsem za sebou ucítil něčí přítomnost, ohlédl se a viděl, že je to náš třídní učitel. Co se to s tebou děje? Zeptal se naštvaně. Ten chlap se jmenuje, všechno, co umíš, je kreslit obrázky a navštěvovat králíky. A dokončil. Od zítřka sem nechoď. Místo toho budete po škole až do západu slunce hrát fotbal na školním hřišti. Dohlédnu na to, pozor na mě. Chlap by měl také umět bojovat, tak do toho. Rozuměl? Zatímco to vše paní učitelka vyprávěla, stál jsem se skloněnou hlavou, v rukou držel světle zelenou akátovou větev a díval se na její stín na zemi, zalitý jasnými paprsky slunce. A když učitel odešel, myslel jsem si, že zatímco tito roztomilí králíčci žijí sami pro sebe, nic netuší a nedělají nic jiného, než že žvíkají jemné listy akácie a červenýma očima obdivují modrou oblohu a čas od času se páří. Musím zatnout pěsti a naučit se bojovat. Když jsem takto přemýšlel, tiše jsem plakal a zabořil svůj obličej do dřevěných mříží králíkářské klece.
Poté jsem díky paní učitelce hrál nohejbal jako čert a snažil se bojovat, kvůli čemuž mi nezmizely modřiny na nohách, ale jinak se nic nezměnilo a na obličeji mi zůstala jen jizva jako čestný odznak. Ukázalo se, že je nemožné být zároveň zapáleným fotbalistou a milovníkem králíků, ale mé okolí vyžadovalo, abych uměl obojí. Na univerzitě mě také nečekalo nic jiného než zklamání. Profesoři při přednáškách občas vyprávěli vtipné historky, ale jejich humor připomínal spíše útoky na nepřítele s cílem zašlapat ho do hlíny. Kdo vyhrál a kdo prohrál v polemice mezi Sartrem a Camusem, to profesory zajímalo. Poslouchal jsem přednášky jednoho profesora, který vynikal ve slovních bitvách a byl mezi literárními kritiky známý jako neporazitelný a všechno, co říkal, se stávalo výhradně z domněnek a hypotéz. Zpravidla se na každé univerzitě najde vynikající student, který se bouří proti učitelově teorii a rozbíjí ji na kusy. Náš neporažený profesor proto neúnavně koulel očima a díval se, jestli se nenajde někdo, kdo by položil záludnou otázku. S očividným znepokojením ve tváři spěchal sepsat všechny své předpoklady, aby se dostal z další zapeklité situace. Říká se, vlci jsou nakrmeni a ovce jsou v bezpečí, tedy naše i vaše. Aby se vyhnul jakýmkoliv útokům, jeho teorie neobsahovala nic konkrétního, ale mezi studenty byl oblíbený prostě proto, že dokázal zabránit jakémukoliv útoku. Obecně naprosté zklamání. A proto, když se jednoho dne Jonbinovi podařilo ukrást 5 tlustých svazků z kanceláře tohoto profesora, smál jsem se, až jsem dostal koliku. Když jsme se posadili do restaurace známé svými palačinkami v oblasti Mugiedond, objednali jsme si nejprve likéry jako zástavu z těchto knih, pak soju a pili, dokud nám nebylo špatně a bez přestání jsme se smáli. Smáli se tak nekontrolovatelně, že je to začalo štípat v očích. Když se nad tím zamyslíte, dojdete k závěru, že za těch pár let, co jsem žil v Soulu, se zdá, že to byl ten nejpamátnější den. Co můžeme říci, když sami profesoři sami sebe nazývají sešlými herci, kteří nemají žádnou popularitu. Vydávají se za klauny a usmívají se tak často nepřirozeně, že se i vnější pozorovatelé cítí nepříjemně. Když začíná nový akademický rok, oddělení pro záležitosti studentů vás požádá o vyplnění formuláře, kde v jednom z bodů musíte uvést jméno osoby, které si vážíte, ale kolik je v naší generaci těch, kteří umí jmenovat lidi hodní cti a úcty? Respekt je slovo, které již neexistuje. I když předpokládáme, že existuje, pak to není nic jiného než předmět závisti. Zisk Elizabeth Taylor, popularita Kennedyho, kouzlo Ivese Montanda, zásluhy Schweitzera a štěstí Camuse, to vše bylo jen předmětem závisti a nic víc, protože nelze říci, že jsou respektovány pro všechny z výše uvedeného. A nevěděl jsem, jestli je to dobře nebo špatně, že nemám koho respektovat. Všechno ostatní byla jen iluze. Jonbin se několikrát zúčastnil soutěží o nejlepší literární dílo a po dalším neúspěchu mi řekl. Mysli. Ano, místní literární komunita se mi nevyrovná. Co mu řeknu? Tak co když nejsou dobré? Možná byste se pak rozhodl stát se úředníkem? Úředníci, říkáte, jen přemýšlejte, čest. Možná je lepší spěchat do Japonska? Poté se zhroutil do trávy a začal pompézně vysílat. V 60. letech k nám náhle spoza moře nečekaně připlul na noční lodi vynikající spisovatel, kterého si budeme navždy vážit jako drahý kámen. Poté, co se usadil v Kinja 62, Kinja je jednou z centrálních ulic Tokia s mnoha slavnými obchodními domy a butiky, restauracemi, bary, kavárnami a kabarety, uznávaným centrem japonské módy. Velkory se nám dal svou brilantní kreativitu, význačnou vytříbením stylu. Když skončil, zeptal se mě, co myslíš, že to je? Jsou to japonští literární kritici, kteří mě chválí všemi možnými způsoby. To je ten druh nesmyslu, o kterém mluvil, takže to ani nebylo vtipné. I když, abych byl upřímný, nejsem daleko za Jonbinem. Fantazie. Iluze. Navíc převeďte tyto iluze do reality a žijte podle nich a najděte v nich sebeútěchu. Tento život se stal nesnesitelným. Někde něco neodpovídalo, nebo, jak řekl Sone, byla nějaká průchozí díra. 2. Jakmile vlak minul Daejeon, začal jsem se cítit nesvůj. Co když jsou to tedy jejich rodná místa? Kdo zaručí, že tam pro mě bude vhodný podnik, který dokáže schladit mou horkou hlavu? A hned na prvním místě byl problém, jak vše vysvětlit otci a matce. Matka byla v pořádku, protože byla málo kdy doma. Dala si na hlavu uzlíček s uvázaným hedvábím a chodila z jedné vesnice do druhé, z jednoho bazaru do druhého.
ale stálo za to si představit, že když nemám co dělat, budu muset sedět se svým starším otcem, který dlouho skoro nevycházel z domu, pěstoval květiny a čas od času se vydával za umělce a kreslil švestky, orchideje, chryzantémy a bambus 63. Ve východní v umění tyto čtyři rostliny symbolizují vysokou morálku a ušlechtilost, jsou hlavním námětem obrazů malířů kaligrafické školy. Cítil jsem se velmi smutný. Ne, samozřejmě, mohli si chvíli vydržet a předstírat, že posloucháš otcovi přednášky na téma, jak mít radost z rozjímání o květinách, občas souhlasit a zvolat. Otče, jsi prostě talentovaný. Ale protože jsem od dětství naslouchal těmto morálním naukám dost až kříhnutí, pak, Bůh ví, bude z mé strany vyžadovat pozoruhodnou trpělivost. Otec měl mimo jiné lehkou posedlost světle zelenou barvou. Dokonce vymyslel báječný příběh, jako by se jemně zelená barva mladé orchideje zasazené v květináči a na první pohled sotva průsvitná světle zelená barva na vnitřní straně listu hnědé paulovně je od sebe úplně lišily, ale ve skutečnosti oni, úžasný pár ze světa světle zelené, symbolizující radost a smutek. A kdo ví, možná je to mladý muž a dívka, kteří se milují nešťastnou láskou, protože se nemohou setkat a komunikují spolu pouze na dálku pomocí gest. A komu byste mohli říkat svého otce, kdyby někdy došlo k tomu, že na absolutně modré, nebo alespoň tyrkysové obloze dokázal detekovat světle zelené tóny? Máme mu říkat světle zelený šmejd nebo jen barvoslepý člověk, který všechno vidí světle zeleně? Dokonce i matka, když byla doma, musela nosit bílou sukni s jeobory 64, horní díl v podobě saka v korejském tradičním ženském kroji hanbok. Otcovi oblíbené barvy a uzel s hedvábné řezy, které měla na hlavě, byly světlé, bylo tam nejvíce zelené hmoty. Můj otec na tom přirozeně trval, protože podle jeho názoru byla výška dokonalosti hanboku právě v kombinaci světle zelené a bílé. 50. Věk, kdy jiní otcové již zastávali vedoucí pozice nebo sloužili jako vysocí úředníci, ale ten můj nevykazoval ani kapku energie. Tomu ale vůbec nevadilo, byl klidný a neuspěchaný, jako by nežil svůj vlastní život, ale dostal ho zdarma od někoho jiného. A jen občas, když pil, postavil mě a mého mladšího bratra, který teď studuje střední školu, před sebe a opakoval nám. Ach, vy flákači, proč si myslíš, že jsem tě porodila? Ha, ano, byl jsem jen osamělý. Udělal jsem to ze samoty. Ne proto, abyste viděli tento krásný svět, ale prostě z nudy a samoty. Chtěla jsem, aby se narodil někdo, kdo mi bude alespoň trochu rozumět. Ať je to jak chce, odpustíte mi. Promiň, že jsem tě nechal trpět. Jsem za tebe vinen, tak běž a studuj. Tak to bývalo, říkal nám. Když Sone řekla, že se zdá být těhotná, vzpomněl jsem si na tlachání mého opilého otce a trapně jsem zavtipkoval. Pokud se narodí dítě, jak byste ho chtěli vychovávat? Na což Sone odpověděl. Od dětství, respektive od té doby, co jsem se dozvěděl, že žena má rodit děti, a taky jsem si od té doby vždy říkal, že by bylo dobré porodit dítě, které bude nejchytřejší, nejkrásnější, ale poslední dobou. Co se děje v poslední době? Ne, že by byl podivín, obecně by bylo hezké porodit někoho, kdo vypadá jako blázen. Proč? Chci porodit takového obyčejného člověka, aby nepoznal, co je to utrpení, který by se jen díval na filmy a hrál kulečník, užíval si to, chodil na basketbalové zápasy a vůbec nelitoval, že v tom tráví čas způsobem. Je to opravdu možné, pokud to dítě není slabomyslné? No, já nevím, v každém případě by bylo hezké porodit zdravé, hloupé dítě. Sone také odpověděla vtipem, ale typicky v jejím duchu. Podle její logiky se ukázalo, že můj otec se ze všech sil snažil proměnit v blázna posedlého světle zelenou barvou. Ne, neprobouzejme vzpomínky na Soniu. Problém je, jak žít, když se vrátím domů. Protože všechny mé činy v Soulu byly zlé, bude dobré, když se vrátím do svého rodného místa a udělám pravý opak? A vůbec, co to znamená chovat se opačně? Budu se moci vzdát všeho, co jsem žil v Soulu, než budu žít nový život? Okamžitě jsem si vzpomněl na své přátele, kteří na mě čekali doma. Když se na to podíváte, téměř se nelišili od Yeongbina. Tedy až na to, že nebyli tak výstřední jako Yeongbin. Vzhledem k tomu, že se mi před očima vznášely nevysvětlitelně depresivní tváře mých kamarádů na prsou, pronásledovala mě myšlenka, že mým příchodem do rodného místa se nic nezmění. Poetický spisovatel Kim Il-sung. Kvůli své bolestné hubenosti dostal při každém odvodu do vojenské služby vždy rozsudek nezpůsobilý. V jednom časopise o literatuře a umění jej nějaký údajně slavný básník poctil svým doporučením, začalo to velmi vtipně. Naše milá Kim se konečně stala myslící rákoskou. A následovalo pokračování ve stejném duchu. Il-sung mi poslal dopis, ve kterém napsal, že poté, co viděl toto doporučení, se mu s velkými obtížemi podařilo udržet vážný výraz ve tváři, bylo to tak zábavné.
A teď čas od času, když ho přemůže nuda, otevře toto úvodní prohlášení a směje se, dokud se mu nezlepší nálada. Můj nejbližší přítel byl takový. Malý, s plochým obličejem, s četnými vrázkami kolem očí a černou bradavicí na levé straně brady, což bylo považováno za sexy a jako magnet k němu přitahoval Gisaeng 65, Gisaeng, korejské gejši, ženy, které baví muže svými písněmi, tanci, básněmi a prostě svou krásou. Běžící mu na patách. Ve srovnání s Yeongbinem to byl tak říkajíc velký samojed a přestože také vedl destruktivní životní styl, od Yeongbina se odlišoval tím, že kdyby byli ve stejné situaci, Yeongbin by řekl, není to moje chyba, nemám s tím nic společného a Yeongsu prostě mlčel, aniž by cokoliv řekl na svou obranu. I v otázce sebevraždy byl Yeongbin tak čilý člověk, kterému zjevně nehrozilo, že zemře ani na rakovinu, i když na každém rohu řval, jak je smutný, že nemá odvahu spáchat sebevraždu. Yeongsu, i když se vyhýbal slovu smrt, aniž by to vyslovil nahlas, byl věčně neklidný člověk, který se, neznámo kdy a jak, rozhodl vzít si život. A kdybych mu teď řekl, že hledat úplnou harmonii ve své rodné zemi je hloupost, pak by Yeongsu smutně povzdechl a souhlasil. No, co můžeme dělat? Ano, ano, stále jednoduchý a naivní otcovský dům. Vedle Yeongsu jina rozesmátého obličeje se však před mýma očima objevila další tvář. Im So Yeong by se dal popsat jako člověk, který se nezastaví před ničím. Tento můj přítel se mnou vystudoval střední školu a nastoupil na právnickou fakultu. Předloni, tehdy chodil do druhého ročníku, však jednoho bezvětrného letního odpoledne opřený o platan na univerzitním nádvoří, začal vykašlávat krev a poté, co dostal diagnózu tuberkulóza druhého stupně ve fakultní nemocnici, se vyčerpaný vrátil do rodné země. Žil se svou svobodnou matkou a sestrou, které sotva dokončili střední školu, sotva vyšli s penězi. Dávno jsem o něm ztratil přehled, když jsem od něj najednou loni v létě dostal doporučený dopis. V něm jsem našel potvrzení o peněžním převodu 1000 hwanů a žádost s tímto obsahem. Asiazid, anestetická mast, to všechno jsou drahé prostředky. Myslím, že peníze, které moje matka vydělá šitím, mě nezachrání. Posílám ti 1000 hwanů, aby sis mi mohl koupit a poslat porno pohlednice. Vypadá to, že po nich bude velká poptávka. Druhý den, zřejmě z touhy se pochlubit, jsem Yeongbinovi ukázal tento dopis, jeho potěšení neznalo mezí. Páni, toto se narodil mesiáš, Bůh je pomazaný, to se musí náležitě oslavit. Málem vyskočil radostí a přidal svých 1000 hwanů, někde sehnal dalších 80 takových pohlednic a podal mi je a řekl. Tady máš, zakoupeno za speciální velkou obchodní cenu. Napište tomuto mesiášovi pár řádků o mně. Po nějaké době opět přišla zpráva od Soo Yeong, kde šaškárny hlásil. Prodej za 100 hwanů za pohlednici láme všechny rekordy. Objednávek je hodně. Pán zjevně požehnal mému uzdravení. Spolu s tipem, že do funkce apoštola jmenuje Yeongbina, požádal o zakoupení dalších 2000 pohlednic a jejich zaslání. Poté své požadavky ještě několikrát zopakoval, pak bylo spojení přerušeno a od Yeongsu jsem se dozvěděl, že sám Soo Yeong si doma vyrobil takové karty a prodával je. Yeongsu napsal, že se jeho zdraví příliš nezlepšilo. Byla tam také věta. Zabít toho bastarda nestačí. Pak jsem si vzpomněl na dalšího mého přítele, Kim Hyeong-gi. A přestože nebyl příliš inteligentní, vyznačoval se svou poctivostí a nezištností a chodil za mnou všude, když jsme byli na střední škole. Roztomilý, drobný Hyeong-gi vypadal jako holka a mezi našimi spolužáky se mu přezdívalo moje zasnoubená. Hej, podívej, tvá nevěsta přichází. Škádlili nás, ale tak laskavě, že jsme se s Hyeong-gi jen smáli a nevěnovali tomu moc pozornosti. Jednoho dne si nás však třídní učitel zavolal do kabinetu a napůl v žertu se zeptal. Není na vás něco vážného? Což v nás vyvolalo pocit hanby a nepříjemného pocitu. Nebyl jsem však žádný mumlal a tak jsem pro smích odpověděl. Ne, všechno je s námi vážné, ale pohlédl jsem úkosem na Hyeong-giho, koutkem oka jsem si všiml, že zčervenal a sklonil hlavu, tvář, nevěděl, kam obrátit oči, jako by byl opravdu pana. A pak se ke mně donesly zprávy, že tento můj dobromyslný Hyeong-gi zůstal sirotkem a navíc byl slepý. Bylo těžké uvěřit tomu, co mi řekli o tom, jak minulou zimu došlo k hroznému požáru a Hyeong-gin dům také začal hořet, zemřela celá jeho rodina a on sotva stačil vyskočit, ale zůstal slepý. Dostal se do péče svých příbuzných, u kterých žije. Hyeong-gi se naučil masážní techniky a nyní si tím vydělává na živobytí. Takže ani doma to není taková zábava. Lidé se mi hnusili a už předem jsem cítil smutek kvůli tomu, kam jinam mě to, co jsem se naučil nenávidět lidi, táhlo v mé rodné zemi, kde bylo všechno tak beznadějné. Troufám si vás však ujistit, že spolu s touhou plakat jsem cítil i pravý opak. Tohle dokážu překonat.
jen je potřeba začít přemýšlet tak, jak si myslí všichni ostatní a přiznat, že všechna tato světská ješitnost je naprosto přirozená věc. Musíme se naučit spokojit se s každodenními věcmi a přijmout svět takový, jaký je. Abych na požádání, abych se neobtěžoval nesmysly, pilně se učil, našel si dobrou práci, oženil se s úctyhodnou dívkou, porodil syna a dceru, řekl. Ano, ano, to je to, co budu dělat. A k následující poznámce. Kdo chce příliš, nejčastěji skončí sebevraždou. Zkusil jsi mírnit své touhy? Mohl jsem odpovědět. A skutečně je. Máš naprostou pravdu. Už je mi přes 80 a žiju pro sebe a neznám smutek a ty, doják, jediné, co znáš, je sténat a sténat. Ach, to je těžké. Ale co mám dělat, co mám dělat? Ano, ano, máte pravdu, učiteli, poslechnu si vaši radu. No, když se nad tím zamyslíte, je docela možné, že se to stane. No, za prvé, to dokonce potvrzuje skutečnost, že stále opouštím soul jako uprchlík, který se bojí svého konečného pádu. Neodráží se moje tvář, která ztratila veškerý výraz ve skle okénka kočáru, jak trpím? A vůbec, i když pořád říkám, že jsou na mě lidé znechuceni, kdo, když ne já, tak touží po setkání s mými přáteli a nemám k ním srdce plné sympatií? Jen kdyby tento můj soucit nerozpoznal zradu. Skrz díru? Ale přesto možná ještě není čas říct, že neexistuje nic, co by to mohlo připájet. A čím víc jsem se blížil k domu, tím jasněji začal blikat maják naděje. 3. Vlak přijel na nádraží, když už se docela rozednilo a blížil se čas snídaně. Doma, v Suncheonu, byl také hluboký podzim. Bylo ticho, ale jasné paprsky ranního slunce mi tak oslepovaly oči, že když jsem vystoupil na nástupiště, točila se mi hlava. A v tu chvíli se přede mnou objevil i Uncu. Jeho obličej, pořezaný malými vrázkami, se usmál. Řekl, že dostal mou pohlednici a přišel se mnou. Iunsu vzal kufr z mých rukou a řekl. Je správné, že jsi přišel, výborně. Zdálo se, že mluví upřímně. Měl na sobě černou obnošenou bundu, pod ní viditelnou bílou potřísněnou košili a bez kravaty. I při pohledu na jeho vzhled by se dalo tušit, že jde z kopce, ale nejvíce mě zaujala jeho tvář, tvář starého muže. Navzdory svému mládí byl jeho tvář vrázčitá, s karmínovými skvrnami od těžkých úliteb. Pohled na Iunsu mě sklíčil. Když jsme šli po silnici vedoucí z nádraží do města, chvíli jsme mlčeli, nevěděli jsme, kde začít rozhovor. Tu a tam leželo spadané listí pod nohama. Na pozadí ledově modrého asfaltu se vyjímaly jako jasně hnědé květy roztroušené po silnici. Vsadím se, že žádné speciální plány nemáme, že? Iunsu položil otázku, na kterou nebylo možné odpovědět. Jen jsem se usmál. A po dlouhém mlčení se zeptal. Napsal jsi hodně poezie? Ne, ani čárka. Na jaře a v létě jsem do nekonečna pil. Rozhodl jsem se, že si na podzim určitě sednu a teď už je podzim na ústupu, ale neumím psát a to je to. Dokonce jsem přemýšlel o tom, že bych se pustil do románu. Načrtl jsem 2 stránky a zasekl jsem se. A vůbec mám pocit, že jsem vyčerpal veškerou fantazii. A co naše třetina myšlení? Nevím. Psaní poezie zřejmě stačí být přemýšlející rákoskou, ale na román. A co román? No, jak ti mám říct? Tady musíš být cynik nebo prase, nebo dokonce sám ďábel. Ale nemůžu sebrat drzost a být pokrytec. A pokud k věci přistoupíte s čistým svědomím, bez předstírání. Podle svého svědomí? Hahaha. Pokračoval ve smíchu, vytáhl z vnitřní kapsy saka špinavou žlutou obálku, vyndal z ní 2 složené stránky a podal mi ji. Toto je začátek mého románu. Text, psaný náhodně inkoustem, bylo těžké rozeznat. Ale můj úplně rozmazlený přítel, no, říkejme mu Hvand. Jediné, co má od narození, je 2. krevní skupina. Zřejmě ani to nestačí a proto se neustále houpe. Nicméně proč jsem, protože lidé na takové symbolické autobiografie vůbec nevěří. A co byste měli napsat? Že je potomkem 36. generace Kimus Geongyu z větve Suneun Gonklanusu a z matčiny strany potomkem Iunu z Papieonu. A také přímý potomek v 5. generaci jistého Kima z Namwonu, který se usadil a zakořenil na jihu. V moderní době však už ani epická báseň v tak klasické podobě neexistuje. Tak co mám napsat? Co mám napsat? Možná bych měl zkusit poukázat na to, že jsem dobrý chlap, a přesto si myslím, že to není ono. Se smíchem jsem mu vrátil papíry. Samozřejmě, nejsem odborník, ale zdá se mi, že se tak romány nepíší. HMMM. Zabručil a také se zasmál. Vypadá to, že bys měl studovat poezii. Řekl jsem, načež se znovu usmál. Poezie? Vyžadují také trochu mazanosti, ale to už nedokážu. Věřte nebo ne, sednu si k básni a výsledkem je jen čisté rouhání. Hodně piješ? Ano, nejen hodně, ale dokud nestratíš puls. A hádejte co, pletete se s Gisayengem? Jo, jen tam, jedno jméno je Gisayeng.
i když jsem také nazýván pouze básníkem. Ale víte, velmi dobrý tandem vznikne, když se lidé tohoto druhu sejdou. Ha, ha, ha. A pak se zdálo, že si najednou na něco vzpomněl. Chtěl bych sedět u jednoho stolu se skutečnými gisayengi. Například s lidmi, jako jsou japonské gejše, které hrají na shamisen 67. Shamisen je japonský strunný nástroj. Cože, bez japonských gejš se neobejdete? Také máme. Ale to je vše v minulosti. S největší pravděpodobností zmizeli z povrchu zemského ještě předtím, než jsme se vy a já narodili. Netřeba dodávat, kdyby se ti samí gisayengové a gaiageum mohli připojit ke stolu 68, gaiageum, tradiční korejský drnkací nástroj. Pak by samozřejmě zastínili i japonské gejše. A proč všechno krásné tak brzy mizí? Za všechno může válka. Válka, válka. Snad na to přestaňte vše vinit. Jsem unavený, všem už hučí v uších. Válka neznamená jen špatné věci, válka má i své výhody. No, vezměte si například to, že mohu spát se 4 nebo 5 ženami současně. Vybuchli jsme nahlas smíchy. Však víte, tyhle gisayengi, nebo spíše ženy lehké ctnosti, jsou velmi vtipné. Sovolovi básně 69, Kim Sovol, slavný lirický básník 1902-1934, vytvořil novou formu volného verše v lidový žánr v písních korejské literatury. Jednu z jeho slavných básní Ledum Flowers, Yndalla, zná i ruský čtenář. Učí se ji nazpaměť a když jim čtu Isana, říkají, že všemu rozumí. Jednou jsem speciálně napsal Vindal záludná slova ze slovníku a ukázal jim, jak říkají, že je to skvělá práce. Byl to prostě nářez. Zřejmě právě oni se zabývají skutečnou literaturou. Smál se. Cítil jsem, že se ve mně postupně stahují zlověstné mraky. Víte, já, jako syn svého otce, i jen z tohoto důvodu jsem proti tomu, aby byl můj otec nucen celý život tlouct do kusu železa ve své zchátralé opravně kovů a spokojit se pouze s jedním žena, tedy moje matka. Nebudete tomu věřit, ale v poslední době je mi mého otce čím dál častěji líto. Pokud někdy budu mít takovou příležitost, shromáždím všechny své kisayengové přátele a přivedu je domů na hostinu a ukážu svému otci, jaké jsou ženy. V mém postavení pravděpodobně nemůže být lepší projev synovské povinnosti. Při pohledu na Iuncu, jak se v tomto duchu chichotá a přemýšlí, jsem poprvé po příjezdu domů cítil, jak mě tělem projel mráz, protože svět Ohyoungbin, ze kterého jsem tak toužil uniknout, znovu ožil. Moje vlast mi připomínala město, sice malé, ale přece jen město. Navíc čas se svými ideologickými proudy, které tam kdysi běžely, zastavil svůj běh jako špinavá voda stojící ve stopách mamuta. A pozitivní stránkou toho všeho bylo, že moje nenávist k ostatním, stejně jako nenávist ostatních lidí ke mně, byla vnímána jako něco naprosto přirozeného. Tento pocit nenávisti k lidem byl však sám o sobě velmi bolestivý. Cítil jsem lítost při pomyšlení, že klid mých minulých let nezmizel sám od sebe, ale že jsem ho ze sebe setřásl stejným způsobem, jako jsem kdysi unikal ze světa králíků a cítil jakousi neurčitou potřebu pro tento útěk. Navíc mě neustále pronásledovala myšlenka, že jsem se k tomu rozhodl nejen pod vlivem nové doby. Takže co bylo špatného na Iuncu? Nebo možná bylo něco, čemu jsem nerozuměl? Jedno jsem ale věděl jistě. Iuncu ve srovnání s Yongbinem trýznil skutečný žal. A i když nakonec chování obou bylo stejné, stále jsem byl přesvědčen, že Iuncu vnitřní impuls byl mnohem vznešenější. A to nejen kvůli frázi přítel z dětství, která zanechala určitý otisk. Nakonec Iuncu nepotvrdil, že jsem měl pravdu alespoň v jedné věci, kterou mohl říci našemu společnému příteli Im Soo-yeong, který prodává porno pohlednice. Zabít ho nestačí. Takže kdo ví, může být ještě příliš brzy na to, aby se otřásl hrůzou. Vše můžete připsat zvláštnímu způsobu, jakým spolu mladí lidé komunikují. Konec konců, abych byl upřímný, většina toho, co říkáme, je naprosto nesmyslná. Myslím, že by se mělo říci pár slov o slepé Hyungi, dříve mé zasnoubené. Doma jsem si vybalil věci a po obědě za ním šel. Na cestě ze stanice mi Iuncu poskytl obecný přehled toho, co se stalo. Když jsem však Hyungiho osobně potkala, jeho smutek se nepřenesl jen na mě, mě samotného začala přemáhat melancholie při pohledu na něj, když přede mnou seděl se sklopenou hlavou, zdánlivě připravený propuknout v pláč, teď a přitom neustále hýberty, jako by mi chtěl něco říct. Kvůli popáleninám měl zkreslené rysy obličeje a celý jeho vzhled s obrovskými černými brýlemi na drobné tvářičce nemohl nevyvolat úsměv připomínající komiksové hrdiny. S jeho domem byla situace ještě horší. Byla to malá místnost s nízkým stropem v domě jeho strýce, z níž polovinu zabírali dva pytle rýže.
na starém šedém povlečení, které se časem téměř rozpadlo, na přikrývce, která vypadala spíše jako přehoz přes postel, byla tak tenká, která zřejmě nebyla nikdy čištěna a proto se dostala do klubíčka a připomínala rohožku Heiungi, seděla načechraná jako nedbale tvarovaný Buddha. Nevěděl jsem, co říct, abych ho nějak utěšil, tak jsem si jen tiše sedl vedle něj a vzal ho za ruku. Po nějaké době se Heiungi, stále se skloněnou hlavou, jakoby oslovoval sám sebe, zeptal. Vezmi mě k moři. Viděl jsem, jak se spod jeho černých brýlí lívalí jedna slza za druhou. K moři? Proč? Moře bylo asi 30 li jižně odtud. Bylo by lepší, kdybych shořel v ohni s ostatními. Chceš umřít? Zeptal jsem se a on v odpověď přikývl. Heiungi, řekl a lehce mě potáhl za ruku. Mám tě vzít k moři? Zeptal jsem se. Znovu přikývl. Bylo tu něco z dětské koketérie, ale ve skutečnosti tato jeho žádost nemohla být jednoduše ignorována. Říkal jsem si, co když na mě Heiungi celou tu dobu čeká a skrývá svou bolest hluboko v sobě. Co když konkrétně čekal na setkání se mnou, čekal na má slova, která rozhodnou, zda s mou pomocí zemřít nebo zůstat naživu. Konec konců, ať někdo říká cokoliv, věděl, že ho miluji. A i když předpokládáme, že jsem ho milovala jako muže, ženu, nenašla bych hned nic, proti čemu bych mohla namítat. A Heiungi ke mně cítil totéž, ne-li víc, alespoň jsem si jistý, že neméně než já. Najednou jsem byla zmatená. Až teď mi konečně došlo, proč když jsme byli na střední škole, Heiungi stál před třídním učitelem jako holka a sklopil zrudlý obličej. Co by se stalo, kdybych nepřišel? S největší pravděpodobností bude žít s touto svou bolestí a odloží rozhodnutí, dokud se konečně nepotkáme. Kdo ví, možná se tohoto našeho setkání i bál. 10:1, že tyto moje domněnky byly správné. Co to mluvíš za nesmysly? Začal jsem, ale nemohl jsem dokončit a promluvit. Udělejme si čas a přemýšlejme o všem, pomalu. Vzal jsem ho za ruku a vedl ho na čerstvý vzduch. Obloha byla zatažená a foukal pronikavý vítr. Holé stromy s uschlým a téměř spadaným listím stály osaměle pod šedou oblohou a hledali si oporu. Ponuré hory visící nad městem vítali večer jako tmavá zeď. Šli jsme k řece, která protékala pod horou. Černé třešně seřazené na přehradě. Na jaře, v období květu, bylo toto místo přeplněné lidmi, kteří přicházeli obdivovat květiny. Řeka, jejíž čistá voda na jaře stoupala a bublala v důsledku tání sněhu v severních horách, nyní vyschla a zůstal jen tenký potůček, který sotva tekl, klikatící se mezi uschlými oblázky a pískem. Pokud jste otočili hlavu ve směru, kde tekla voda, viděli jste rozmazaný obrys dlouhého bílého mostu. Pod vlivem této fádní krajiny jsem každou buňkou těla cítil kouzlo podzimu. Nedobrovolně jsem vybuchl. Obrázek je pořád stejný, řekni mi, s nějakou zvláštní atmosférou. Jo, odpověděl Heiungi a provinile se usmál a pak mi konečně došlo, že je slepý a tuto realitu jsem nesl mnohem hořčeji než předtím. Nahmatal jsem v kapse nedopalek cigarety a zapálil si. Soustředil jsem se na způsob, jakým se kouř z cigarety okamžitě rozptýlil do vzduchu a snažil jsem se ze všech sil dát svému smutku nějaký směr. V tu chvíli Heiungi řekl. Nikdy jsem si nemyslel, že cigaretový kouř může být tak příjemný. Hodil jsem cigaretu pod hráz. Nedopalek cigarety dopadl na písek a několik sekund tam hořel jako červená tečka, pak zhasl. Toto červené světlo, zářící ze dna řeky v padajícím soumraku, přitahovalo oko. Začalo pršet. Kousavý vítr zesílil, taky jsem vzal Heiungi za ruku a vstal. Už jsem si začal uvědomovat své spojení s Heiungim. V tomto světě jsem ho mohl milovat nebo tlačit jen já. A dokud budu na blízku, bude žít jen proto, že jsem poblíž. Znamenalo to také, že jsem měl důvod se vrátit domů. Stiskl jsem Heiunginu ruku pevněji. A o něco později jeho ruka opatrně odpověděla stejně jako u milenců. Můj otec a matka měli z mého návratu mnohem větší obavy, než jsem si dokázal představit. Zejména otec. Večer, v den mého příjezdu, jsem před otcem poklekl a začal se vymlouvat a můj otec, skloněný hlavou, tiše řekl. Já vím všechno. Zdálo se, že opravdu všechno ví. A zdá se, že matka nepochopila všechno úplně správně. Jak tě život porazil. Aniž by to dokončila, otočila se a začala plakat, občas zlomeným hlasem kvílila. Nevychovali se mě správně. Nestačí mě za to zabít. Chtěl jsem namítnout, že to tak není, ne kvůli penězům, i když pokud se zamyslíte hluboce, nelze popřít, že do té či oné míry sehrál důležitou roli i problém financí, nicméně nechť má matka a otec zjistil pravý důvod mého návratu, byli by ještě více naštvaní, taky jsem se rozhodl nic neříkat. A než jsem šel do svého pokoje, řekl jsem. Při nejhorším se pokusím získat práci v městské správě. Vy. Otec se uměle zasmál, jako bych řekl něco absurdního.
Abych řekl pravdu, v moderní době bylo pro hlupáka, jako jsem já, který navíc nesloužil v armádě, prakticky nemožné někde sehnat práci. A i když předpokládáme, že se mi podaří někde najít práci, tak v současném stavu bych tam nevydržela ani měsíc. Můj milovaný otec. Hořce jsem se usmál a pomyslel jsem si, že stejně jako můj otec, který byl posedlý světle zelenou, se také musím do něčeho zbláznit. Můj mladší bratr, středoškolák, byl také z neznámého důvodu plný zklamání. Pokud budete pokračovat ve studiu, pak pro vás Soul University nebude zářit. Když jsem se připravoval na přijímací zkoušky, pokusil jsem se ho zastrašit, vložil jsem do hlasu více přísnosti, ale když jsem se na sebe ohlédl, zastavil jsem se uprostřed věty. Čeho jsem dosáhl vstupem na Soulskou univerzitu? Nudné přednášky, které hovořily o Jeringovi 70, Rudolf von Jering, 1818-1892, slavný německý právník, právní reformátor v oblasti jurisprudence, ale i o tak velkých osobnostech, jako byli Hegel a Schopenhauer. Vřeli by rozhořčením, kdyby slyšeli, jak se všechny jejich myšlenky zcvrkávaly v banální objasňování, kdo má pravdu a kdo ne, a mění se v obyčejnou frašku. A pohled na tyto studenty, pompézní pýchou, kteří chápali otřepané pravdy. Ach, tyto studenti státní univerzity, oblečení v hnědých uniformách s lesklými stříbrnými odznaky, usedle jako šedovlasí stařešinové, sedící v autobuse s koženými taškami na klíně. Předvádí, kdo se nemůže stát ani Hegelem, ani Schopenhauerem. Stádo ovcí, které netuší, kde se vzalo Jeringovo učení, které se naučilo pouze ozvěnu jeho křiku a ze všech sil se snaží tuto ozvěnu přivést k životu. Ale stále vypadali šťastně. A říkal jsem si, bylo by hezké, kdyby se i můj mladší bratr stal jako oni. Jestli se dostaneš dovnitř, hned ti dám svou uniformu, řekl jsem a poplácal bratra po rameni, zatímco moje uniforma, důkladně ušitá při pití, byla dlouho zastavena v jednom z nedalekých pivnic univerzity. O několik dní později u večeře, když se objevilo téma univerzitních uniform, jeho matka kývla na svého mladšího bratra a řekla, má světlou pleť, takže hnědá uniforma mu bude velmi slušet. Když jsem viděl, jak se po těchto slovech můj bratr spokojeně hyhnal, jako dívka, jako bych se viděl v té době, kdy jsem si pohrával s králíky a celou svou bytostí jsem si přál, aby alespoň on, můj bratříček, mohl takhle sedět v autobuse, připomínající ctihodného starého muže. Den po mém příjezdu začalo pršet. Vzal jsem si deštník a šel navštívit Soyound, konzumního distributora pornografických pohlednic. Bydlel v malém domku s doškovou střechou, který měl dva pokoje. V jednom bydlela jeho matka a sestra, kde si vydělávali šitím, a ve druhém, něco jako nemocniční oddělení, sloužil Soyound jako úkryt. Nepřízeň osudu jeho matku zestárla, její vyhublý obličej, posetý bezpočtem vrásek, vypadala na 60 a stejně tak byla jeho 20letá sestra velmi hubená a bledá. Když jsem je pozdravil, mimovolně se mi do očí draly slzy. Soyound, připomínající kostru, i přes svůj seschlý vzhled vypadal na pacienta velmi vesele. Jeho pokoj byl i za bílého dne dost ponurý, takže aby si mohl číst knihu, musel by zapálit svíčku. Všechny čtyři stěny byly pokryty knihami, kvůli kterým se v místnosti docela prášilo. Na stole rostl v květináči jasně zelený kaktus. Jeho pronikavě zelená barva v této tmavé místnosti ostře vynikla. Když si všiml, že se dívám na kaktus, zeptal se. Řekni mi, krásko? Ano, vypadá to majestátně. Odpověděl jsem, na což Soyound řekl se smíchem. Majestátní, říkáte. Všiml jste si toho správně. Takže tvůj věrný služebník žije stejně majestátně jako tento trn. Vypadá to, jako by to mělo kvést. Hrála jsem si s ním a usmívala se. Víš, s čím vyrostl? No, hádejte co. Je to velmi symbolická věc, řekl. Podezřívavě jsem se podíval na hrnec a on se znovu zasmál, ukázal na květinu a řekl. A ty kopeš, otočte zemi. Přesně to jsem udělal. Jeho prsty se dotkly několika napůl shnilých pilulek. Vypadalo to, že je pod nimi víc v zemi, ale přestal jsem se hrabat, sebral jednu pilulku prsty a přinesl si ji k nosu. No uhodli jste? Zeptal se a stále se usmíval. Otočil jsem se na něj s tichou otázkou a on sepjal ruce vzadu na hlavě, padl na přikrývku rozprostřenou na podlaze a řekl. Toto je sekundární 71, prášky na spaní a omamná látka. Je to on, kdo krmí kaktus. Není to špatné, že? Jo, to je skvělý nápad. Hodil jsem na půl shnilé prášky zpět do hrnce a posadil se vedle Soyound. Odstup ode mě, jinak se z tebe taky stane člověk s tuberkulózou. Řekl a snažil se mě od sebe odstrčit, ale ani jsem nepomyslel na to, abych se vzdálil a když jsem seděl na stejném místě, začal jsem, rozhlédněte se po místnosti. Ve vzdáleném rohu visely černé závěsy. Už jsem tušil, co tam je, a kývl jsem tím směrem. Je to ono?
dokonale pochopil, o čem mluvím, a přesto se zeptal, co. Když jsem viděl, jak se usmíval, uvědomil jsem si, že mé odhady byly správné a za závěsem bylo fotografické zařízení na výrobu pornopohlednic. Šel jsem nahoru a odhrnul závěs, abych našel jednoduchý tiskařský lis, lahvičky s chemikáliemi a kádinky s vývojkou. No, jaký je příjem? Zeptal jsem se. Dost na léky. Zlepšil se váš zdravotní stav? Už nebudu plivat krev. Někdy však dochází k útokům. Jsou nějaké problémy se strážci zákona? Naštěstí v transakcích stále existuje něco jako obchodní tajemství, takže ještě nikdy nebylo odhaleno. Co děláš ve svém volném čase? Nic zvláštního, spím, čtu. Knihy nebo tak něco? A jaké jsou to knihy? Ukázal po místnosti. Náhodně jsem jeden vytáhl a podíval se na název. Byl to román oblíbeného spisovatele. Fikce, nebo co? To jo. Je to student práv? Student práva? Smál se. Student, říkáš. To slovo jsem už dlouho neslyšel, dokonce jsem se chtěl znovu stát studentem. No, četli jste mnoho románů? Jak vám mám říct, čtu bez rozdílu. A kdo se ti líbil? HMM. Znáš někoho se jménem André Gide? Přikývl jsem. Takže má se mnou hodně společného. No tak, podle mého názoru je to přesně naopak. Ne, vypadá to tak. Když se mě zeptají, kolikrát týdně masturboval, můžu vám to říct přesně. No, kolik? 4x. Proč se ptáš? Ano, protože on a já jsme si podobní. Hahaha. Nemohla jsem se ubránit smíchu s ním. A Saint-Exupéry? Zeptal jsem se. Čtěte. Tak jak to je? Z nějakého důvodu mu nevěřím. Když čtete jeho příběhy, zůstáváte s pocitem, že jste byli nějakým způsobem podvedeni. Mlčky jsem přikývl. Soyoung má pravděpodobně pravdu. Dlouho jsem vážně nepřemýšlel o ostatních lidech. Nebo o něčím románu. A Soyoung o tom mluví jako člověk, který dlouho a důkladně přemýšlel o tom, co četl. Kdo ví, možná se v tom snažil najít spásu pro sebe. Konec konců, ať říkáte cokoliv, nikam se nepotopil. I když se nad tím zamyslíte, moje pozice je také velmi pochybná. Nesmírně jsem záviděl těm, kteří klesli na samé dno a zároveň jsem se takového pádu nesmírně bál. Počkat, co to říkám? Najednou jsem si uvědomil, že mám k Soyoungovi pocit znechucení. Najednou mě napadlo, jak by bylo dobré, kdyby zemřel. Nepěstuje však Soyoung kaktus pomocí secionalu a nesoustředí veškeré své úsilí na přežití? Soyoung se mi znechutil ještě víc a život se mi začal zdát odporný a odporný. Iunsuo. Když jsem se chystal vyjádřit tyto své pocity s odkazem na Iunsua, bez dlouhého rozmýšlení se ochránil před útoky několika slovy. Ten chlap mě nenávidí. Jeho slova zněla tak zlověstně, že jsem se dokonce přikrčil. Žárlí na mě dodal. Závist? Co se stane potom, možná moje současné pocity vůči Soyoung nejsou nic jiného než závist? Hádej, kdo mi dodává ženy? Iunsu. Kdo si myslíš, že na nich sedí obkročmo? Také Iunsu. Prudce vstal, zašel za závěs, vrátil se s hromadou fotografií a hodil je přede mě. Byly tam všelijaké pózy, hnusný pohled. Nikdy jsem neviděl takové nepředstavitelné pózy ani na fotografiích zakoupených s pomocí Yongbin. Pornopohlednice pro výrobu pornopohlednic. Pornokarty pro vydělávání spousty peněz. Pornopohlednice pro nákup léků. Abychom přežili, bylo nutné zaujmout takové ohavné pózy. Díky bohu, že na těchto fotografiích Iunsu nikam nenatočil obličej ke kameře, takže nebylo možné okamžitě rozpoznat, zda je to on, ale tak či onak, byl to bez pochyby on. Žena na fotografii byla focena zepředu. Měla husté obočí. Když jsem začal prodávat pohlednice, které jsi poslal ze Soulu, z ničeho nic se objevil Iunsu, jak to vůbec věděl? A nabídl mi, že tady takové pohlednice vyrobí a nabídl se, že bude modelem. Nikdy nezapomenu na výraz ve tváři toho skurvisina v tu chvíli. Nechutně se usmál a zdálo se, že je připraven se na mě vrhnout a chytit mě za krk. Zatnul jsem zuby a řekl. Souhlasím. Nicméně jsem profesionál. Držím se dál od žen. Jinak se vaše zdraví zhorší. Možná i tento pokrytec mě chce mrtvého. Ale proč bych měl zemřít? Přinutil se k úsměvu. A znovu mě polil studený pot, podruhé při mé návštěvě vlasti. Z nějakého důvodu se mi vždycky zdálo, že se mě těmito slovy snaží škádlit a říkat, že ty jsi stejný. Ke všemu mě zakončilo to, že na pozadí jeho úsměvu všechna moje muka, jako maska strašáka, ztratila veškerý význam a já si začal připomínat veverku, která točí kolo bez zastavení. V životě je mnoho krizí, ale Soyoungův úsměv znamenal skutečný pokles. Ale abych byl upřímný, cítil jsem, jak mě Soyoung postupně zbavuje výčitek nad tím, jak jsem žil v minulosti a tento neurčitý, mlžný, ale stále jasně živý pocit viny mě opouštěl. Byl to jakýsi jemný klid.
a zároveň to neznamenalo, že mé pohrdání s Ojoun zmizelo. Ale tak co? Jaký smysl má tato nenávist? Podzim toho roku končil. Téměř celou dobu až do 11. měsíce lunárního kalendáře, kdy začal foukat pronikavý vítr stále silněji, jsem strávil v Soyoungově pokoji. Ráno se objevil i Iunsu. Opravdu Soyoung nenáviděl, ale byla také pravda, že Iunsu na Soyoung žárlil, jak mi řekl sám Soyoung, když jsme se poprvé setkali. Nešlo však pouze o Soyoung, ale také z Iunsuova vlastního egoismu, takže zjevně nedával najevo svou nenávist a zdržel se útoků. I když předpokládáme, že to byla závist, nebylo to vážné. Bylo to spíš jako žárlivost, jako by Soyoung najednou napsal nějaké dílo a předčil Iunsua, čímž by napadl svět literatury, který Iunsu považoval za svůj. A přestože nikdy nevynechal příležitost, aby Soyoung dráždil, jeho pokusy nebyly korunovány velkým úspěchem. Soyoung, jako nemocný ježek stočený do klubíčka, byl vždy připraven se bránit. Jakási hra na emoce. Ať tak či onak, zvenčí vše vypadalo docela míru milovně, vypadali jako nejlepší přátelé a od té doby, co jsem se k ním přidal, je to ještě víc usmířilo. Pár dní po příjezdu jsem Hyungiho nějak přivedl za ruku, takže se s námi poflakoval. Bylo potěšující vidět, jak se Hyungi ze dne na den změnila a stala se veselější. Cokoliv říkáš, žiju ve světě odlišném od toho tvého, s jinými dimenzemi. A protože žiji ve světě temnoty, který vám není dáno znát, jsem minimálně o jednu dimenzi výše než vy. Prokázal dokonce výmluvnost a házel vtipy typu. Hele, podívej se tam. Letí tam anděl. Došlo to tak daleko, že i když občas vypustil nějaké silné slovo, s úsměvem jsem předtím zavřel oči. A to vše proto, že žil v obětí s tím nejupřímnějším zármutkem. A i když někdy, když jsme s ním byli o samotě, se mě, skrývaje tvář, zeptal. Jeonvo, buď přítel, vezmi mě k moři. Nešlo o nic jiného než o upoutání pozornosti. A připomínalo to, jak se milenci čas od času navzájem kontrolují, dělají si starosti, zda city jejich milovaného nevyprchali a schválně se ptali, aniž by to znamenalo vůbec nic. Nebo se možná už rozejdeme? A stejně jako v tomto světě nebyli žádní milenci, kteří by se do toho pustili, tak jsem nemohl být oklamán těmito falešnými kontrolami Hyungi. A přesto, ach, ty zvuky Tungso 72, korejský dřevěný dechový nástroj jako flétna. Když jsem letos pozdě na podzim seděl a poslouchal melancholické vití nočního větru, najednou jsem zaslechl zvuky tanga, na která Hyungi tiše hrála, jako by je přinesl tento vítr. To znamenalo, že přichází slepý masér. Zabalil jsem se do přikrývky a cítil, jak je vše unášeno spolu s rychlými porivy větru, začal jsem přemýšlet o ozvěnách této flétny a před mýma očima stál Hyungi s černými brýlemi skrývající za sebou smutek a jeho prosba Jundvo. Buď přítel, vezmi mě k moři. Začalo znít nesmírně naléhavě, jako výkřik zoufalství a nebyla síla to snést. A pak jsem zjistil, že se vracím do stejného stavu, jaký jsem zažil v Soulu, kdy jsem nedokázal rozlišit pravdu od lži. Vlastně, když už jsem doma, stále jsem se nemohl pro nic rozhodnout. Den za dnem ubíhal a můj život nebyl utrácen dobrými skutky, jak bych si přál. Dá-li se život, dobrý nebo špatný, nazvat nejvyšším projevem umění, ačkoliv je to pro mě prázdná fráze, pak umění také zmizelo. Je snadné si myslet, že skvělý člověk v tomto světě je ten, kdo donekonečna opakuje. Vždy víš, jak začít znovu. Ale zároveň se ukazuje, že si toho na sebe musíte vzít příliš mnoho. V Soyoungově ponurém pokoji jsme se bavili skládáním básní plných květnatých maxim. A Iunsu dal na papír, na co jsme přišli, nahlas řádek po řádku. Zde je jeden z nich. Když je tvá duše smutná, vezmi pero. A napište každému, kdo vás napadne. Melancholie zůstává, otevřete knihu a pokud jste stále smutní, zaspívejte píseň Získal jsem z paměti zapomenutý starý hit. A pokud jsi stále smutný ve své duši, zkuste zavřít víčka a usnout, ale pokud jsi tak smutný, že si nemůžeš zdřímnout, s pohledem upřeným do stropu se zapojte do ruční práce a dejte volný průchod svým slzám, protože je to stále smutné. A sedíš před zrcadlem a ze všech sil křičíš a ať ten hlas připomíná vytí. A pokud jsi stále smutný, stále smutný. A pak co? Možná jít do jiného světa? Ne, nemůžeš něco vymyslet, abys nezemřel, odpověděl Soyoung a mlasil rty, aby hledal frázi, aby pokračoval v básni. Touha. A potlačil jsem tuto melancholii a vytlačil ze sebe neradostný smích. Zkoušel jsem po nich i pohybovat rty. Byl jsem rád, že jsem mohl tak pohybovat rty? 4. Jak dny plynuly, absurdita mého letu byla stále zjevnější. Kdybych se nezastavil jen u nenávisti, ale naučil se i vzdorovat, pak by moje utrpení mohlo přijít vniveč už v Soulu. A i kdybych nakonec spáchal sebevraždu, bylo by to mnohem upřímnější.
Jednoho rána, když jsem přišel do Soyoungova domu do práce, byl jeho pokoj prázdný, zřejmě ještě snídal a kromě mě tam nikdo jiný nebyl. Protože jsem neměl nic jiného na práci, natáhl jsem se na podlahu a pak někdo zaklepal na dveře. Soyoungova sestra Inyoung stála na prahu. Máma tě na chvíli volá, řekla. Její bezkrevná tvář, jako u pacientky, se k 20leté dívce vůbec nehodila a působila příliš vážně. Není jasné proč, najednou se mi zdálo, že to konečně přišlo, hodina soudu. Z nějakého důvodu jsem si byl jistý, že bez ohledu na to, na co se mě Soyoungova matka zeptala, nebudu schopen odpovědět. Zmatek hříšníka. Ještě nějakou dobu jsem seděl na podlaze a zmateně se díval na Inyounga. Zřejmě se veškerá moje úzkost odrážela na mé tváři, protože při pohledu na mě se konejšivě usmála, jako by říkala, že se nic zlého nestane. Byl to úsměv panenské dívky. Sebral jsem odvahu a následoval ji do protějšího pokoje, kde bydlela se svou matkou. Stísněná místnost byla do posledního místa zaplněna ručními šicími stroji a skříněmi, které vypadaly spíše jako staré truhly. Na podlaze ležela látka, která měla být stříhána, a na stěně visela vybledlá zarámovaná fotografie. Sklo bylo pokryto mouchami. Fotografie byla z tradiční svatby. Nevěsta se skromně sklopenýma očima, oblečená do Changsamu 73, dámský svrchní oděv připomínající prostorný hábit, který se nosil při zvláštních příležitostech. Schoktury 74, ozdoba hlavy v podobě čepice používané při ceremonii. Na její hlavě byla to Soyoungova matka. Také jsem si myslel, že má velmi krásné držení těla. A dokonce i nyní, navzdory svému vysokému věku, matka Soyoung, která jeden po druhém odkládala kusy látek, zachovala stopy někdejší milosti nevěsty z vybledlé fotografie. Očividně se mnou chtěla mluvit o něčem důležitém. Rozhodl jsem se poslušně poslouchat vše, co mi řekla. Navzdory mým očekáváním ji však ani nenapadlo mi něco vytknout. To, co řekla, znělo spíše jako žalostný nářek. Soyoung, kvůli nějaké své posedlosti, zaplatil matce za jeho prkno. Řekl jí, aby ho nepovažovala za svého syna. Za vydělané peníze rozbil lahvičky s léky, které mu koupila, a rozbil je na kusy přímo před jejíma očima. Soyoung a Junsu přinesli kisajengy do jeho pokoje a donekonečna pořádali divoké orgie. Poté, co se po okolí rozšířily fámy, že ty sklporno pohlednice, byly jeho matka a sestra nuceny projít kolem, aniž by se odvážili zvednout hlavu. Inyoung, která celou tu dobu seděla vedle své matky, řekla zlomeným hlasem. Bylo by lepší, kdyby můj bratr zemřel. Když to řekla, spadla na podlahu a třásla se vzliky. Její matka po ní také začala plakat. Ať jsme prázdní. Zabít nás nestačí. Dobře, bylo nám dobře, když jsme, oploceni před těmito ženami hliněnou zdí, nedělali nic jiného, než že jsme se pouštěli do prázdného tlachání, které spíše připomínalo ďáblovo kouzlo. Tiše jsem vstal a vešel do Soyoungova pokoje. Už se vrátil a povalující se na podlaze mě s úsměvem sledoval, jak vcházím. Když jsem si vedle něj se zachmuřeným výrazem ve tváři lehla, začal po dvou si vrnit, jako by mě dráždil. A všechno jsem slyšel. Jeho pohled byl přitom upřen ke stropu a ve tváři měl napsáno, že je nespokojený. No, co jsi tam slyšel? Najednou jsem vykřikl. O čem to mluvíš? Propadli jste tomu fňukání? Řekl a znovu předl. A všechno jsem slyšel. Chvíli jsem seděl, mlčky zíral na kaktus stojící na stole a pak jsem šel domů. Poté jsem k němu přestal chodit. Při pohledu na mě se Junsu a Hyungi také znovu neobjevili u něj. Místo toho jsem šel za Junsuem do hospody, kde byl štamgast. Když jsem snědl soju s jednoduchou svačinou koupenou za Junsuovi peníze, usnul jsem, rozvalil se přímo u stolu a večer jsem se po umytí obličeje studenou vodou vrátil do svého pokoje. Cestou domů by mě bolelo srdce a šla jsem za Hyungi a zažívala to samé jako matka, která nejprve opustila kojení a pak si na něj najednou vzpomněla. Přispěchal jsem tedy k němu a s obavami v hlase prosil. Dnes je zima, tak nechoď na masáž, ano, snad se vše vydaří. Jen buďte trochu trpěliví. Všechno půjde, uvidíte. Tyto absurdní sliby, které ani podle mě nestály za ani korunu, mě mrzely. Hyungi ho však ani nenapadlo rozčilovat se nad těmito prázdnými sliby, ale prostě mě poslouchal a občas, ve dnech, kdy venku pršelo nebo foukal obzvlášť ostrý vítr, se zeptal. Prosím, vezmi mě k moři. V krčmě byly čtyři takzvané gisajengi a Junsu byl mezi nimi velmi oblíbený. Když se cítil jako pán svého království, dělal všemožné věci, všemožná slova, která nepronesl, aby tyto ženy rozveselil. Vypadalo to, jako by pro jejich úsměvy úplně vysypal všechny znalosti, které získal na přednáškách o literatuře. Zcela předělal Kafkovy romány po svém, hrál komedie, ze kterých se ženy svíraly za břicho a válely se smíchy po podlaze.
Postupně jsem se stal jako celá tato společnost. Nikomu neubližuji a i když zemřu, tebe se to netýká a není třeba strkat nos do mých záležitostí. Takhle to celé vypadalo. Nevím, proč jsou na světě Gisajengové, kteří nemají ponětí o svém účelu a mladý spisovatel, který neví, kde najít svou můzu. No, pojďme se napít, přátelé. I Unsu by řekl takhle a pak by zamumlal. Sakra. Peníze, které jsem tak těžce ušetřil za svazek poezie, který jsem se chystal vydat letos na podzim, se rozplývají beze stopy. Tyto ženy s krčmimi byly naprosto lhostejné. Bylo mezi nimi také úžasné přátelství. Ti, kterým nezbylo nic, měli úžasnou žízeň po tom jediném, co jim zbylo, po životě. A ačkoliv je ve světě všeobecně přijímáno, že nejžádanější věcí pro něj jsou peníze, ve skutečnosti tento typ lidí peníze zanedbával víc než cokoliv jiného. Ale i když jsem v nich viděl tak pozitivní vlastnosti, stále jsem se nedokázal přimět k tomu, abych je respektoval. Když jsem se opil, položil jsem si hlavu na klín jednoho z nich a usnul jsem, ale to neznamenalo, že je miluji. Pokud na to přijde, pak ve srovnání se soulskou studentkou Sone byly tyto ženy stokrát nešťastnější. Proč mě potom tak bolelo srdce, když jsem viděl Soneův smutek, ale ve vztahu k mnohem nešťastnějším ženám jsem zůstal naprosto lhostejný? Řekl bys, že to bylo všechno proto, že mě láska spojila se Sone? Zdá se mi však, že nejen proto. Sone byl pro mě zřejmě něco jako horečka, po jejím překonání jsem získala imunitu. Říká se, že jen první mráz prochladí. Byl jsem přesvědčen, že poté, co jste vydrželi první těžké zkoušky, během následujících útrap už jste necítil velkou bolest. Ach, teď už myslím, že rozumím, chápu důvod, proč u starých lidí překvapivě nevidíte žádné úsměvy ani slzy. Člověk je vyzbrojen různými prostředky ochrany. Láskou, nenávistí, radostí, smutkem, marnivostí, pokáním nebo soucitem a rafinovanou závistí. A tak to vše v průběhu života jedno za druhým atrofuje. A v určitém okamžiku už si sami nevšimnete, že jsou zničeny i sotva znatelné výhody. O můj bože, ne, já nechci. I když mě to paralyzuje, přeji si, aby se to všechno stalo s čistou myslí. A než se tak stane, nechtěl bych přijít o všechny své zbraně. Nicméně, ať jsem se snažil sebe víc, stále jsem nedokázal vykreslit některé pocity. Jediné, co vzniklo, bylo něco, co připomínalo přátelství pro toho či onoho člověka, který se ocitl ve stejné pozici. Tehdy nastal opravdový šok, i Unsu vylákal Hyungiho do krčmy. To ráno, po včerejším pití, mi strašně tlouklo v hlavě, všechno mi plavalo před očima. Otevřel jsem okno a dovnitř se okamžitě přihnal opravdu zimní vítr a uklidnil mě bolení hlavy. Seděl jsem docela dlouho, přitiskl čelo k parapetu a když jsem zvedl hlavu, uviděl jsem mráz na protější dlážděné bráně, která se na slunci třpitila jako drahé kameny. Byl to on, kdo mě najednou donutil zamyslet se nad ročním obdobím, podíval jsem se do kalendáře a viděl jsem, že listopad je již v polovině. Už je to skoro měsíc, co jsem se vrátil domů. Moje srdce začalo bít na poplach a smetlo všechny ostatní zbytečné myšlenky. V hlavě mi bušilo, co mám dělat a že už to dál nejde. Vlezl jsem zpět pod přikrývku, ale mé vědomí bylo čím dál jasnější, i když žádné řešení mě nenapadalo. Nevím, kolik času uběhlo, když jsem tam tak ležel. Tohle je konec. Konec. Takhle zamumlal jsem prudce, vyskočil z postele, oblékl se a aniž bych se nasnídal, spěchal do hospody, kde seděl i Unsu. A tam jsem uviděl Hyungiho. Nikdy jsem ho tam nepřivezl a už vůbec jsem ho nechtěl s tímto místem seznamovat. Nejvíc mě ale pobouřilo, že ženy spolu s Unsu obklopili Hyungi a křičeli draku, chyť mě. Tleskali rukama a smáli se. Hyungi vypadal, že si to všechno docela užívá, takže se mu na čele z té námahy objevily krupěje potu. Když jsem vešel, jedna z žen mě se smíchem zatahala za rukáv. Ne, jen se podívej na tohle. Ten slepec je tak zábavný. Vypil jsem téměř vaše 75 míra sypkých látek a tekutin rovná se přibližně 1,8 litru. Víno a alespoň hena. Podívejte se, jak se dokáže postavit na nohy. Jen se na něj podívejte. A můj obličej ani nezrudl. A co víc, zdá se, že se kvůli této záležitosti začal zajímat o Inyoji. Podíval jsem se na toho jménem Inya. S rukama v bok a chichotáním se také zdálo, že se náramně baví. Bylo zřejmé, že můj vzhled Hyungi zmátl. Zrudl v rozpacích a zamrkal slepýma očima, stál uprostřed místnosti jako kvádr a zmateně se usmíval. I Unsu spadl na podlahu a začal kvílet. Není to moje chyba, není to moje chyba. Přitom se bil pěstí do prsou, jak to dělají katolíci. Pravděpodobně proto, že se i Unsu změnil k nepoznání, se mi v krku udělal knedlík. A nečekaně pro sebe jsem vší silou vrazil Hyungimu do obličeje. Zavrávoral a spadl dozadu. Začal se oplachovat. V mžiku bylo vše kolem zaplaveno obsahem jeho žaludku.
Inja běžel pro hadr a začal ho uklízet a vyčítavě se na mě díval. Ostatní ženy také nesouhlasně mumlali, jako kdo jsi, abys zasahoval. A jen Junsu křičel ještě hlasitěji. Nemám s tím nic společného, není to moje chyba. Stál jsem mlčky a zíral na podlahu a když se Hyungi, vrávoravý, sotva postavil na nohy, vzal jsem ho za ruku a odešel s ním. Chtělo se mi vít. Ale Hyungi byla první, kdo propukl v pláč a hlasitě vzlikal. Inja si vyndal černé brýle a nechal je v hospodě. Otřela jsem mu nevědomé oči, ze kterých se koulely slzy, kapesníkem a nasadila mu tyto brýle. Potom ho vzal za paži a pomalým krokem ho vedl k domu, kde ho položil v pokoji, seděl vedle něj, držel ho za ruku, dokud neusnul, a hlasitě chrápal. Nicméně o několik dní později se Hyungi stydlivě usmála a zeptala se. Myslíš, že ten Inja je dobrý, co? V tu chvíli jsem znovu pocítil, jak důležitá pro něj byla událost, která se toho dne stala. Zasmál jsem se a řekl. Proč se ptáš? A obecně, jak jsi věděl, jestli je dobrá nebo špatná? Jen mi to tak připadalo. Co, je špatná? Spíš ne. Je to moc hodná holka. Kývl. To jsem si myslel, řekl s úlevným povzdechem, jako by se jeho duši ulevilo. Rozhodl jsem se, že teď už nelze nic změnit, vše dopadlo, jak dopadlo. Nakonec jsem do té hospody přestal chodit a Hyungi se předal i Junsuovi. Občas mě přišel navštívit a od něj jsem slyšel, že Hyungi je vážně spjatá s Injou. Dokonce se zdá, že se zbližují i fyzicky. Není však jasné, jak moc je Inja spojena s Hyungi. Mezitím mě jednoho večera otec a matka zavolali k sobě. Jejich rozhovor byl velmi jednoduchý a zároveň strašně složitý. Když jsem před otcem poklekl, starostlivě se mě zeptal. Co chceš? Chtít, chcete? Chcete? Vyrazilo mi to dech. Chtěl jsem tolik, že by bylo lepší nechtít vůbec nic. Vím jistě, že ti, kteří si mohou s jistotou vybrat jednu věc, jsou šťastní. Chci se stát takovým a takovým. Otče, chci se stát vším. A mít všechno. Ale nedalo se takto odpovědět. Abych však byl upřímný, musel bych přiznat, že jsem neměl důvěru, že se dokážu vyrovnat s čímkoliv, co jsem si vzal na sebe. Beze slova jsem zavrtěl hlavou a pak můj otec řekl. Počasí samozřejmě není tak skvělé, ale přesto někam jděte, nadýchejte se čerstvého vzduchu. Daleko od domova bude čas přemýšlet. Snad to nebude bolet. Když to řekl, vzal z matčiných rukou balík papíru, podal mi ho a řekl. Tady jsou peníze. Dnes večer si to dobře rozmyslete a jděte, než utratíte všechny své peníze. Znamenalo to hodně. Vzhledem k tomu, že moji rodiče sotva vycházeli z peněz, přežívali z toho, co vydělala moje matka a nosila svůj uzlíček všude na hlavě, vypadal balík peněz, který mi byl nabízen, velmi působivý. Zavřel jsem oči. Jundvo, zkusme jednou žít jako ostatní. Půjdete, odpočinete si, vrátíte se s novým elánem a budeme žít jako ostatní. Když to moje matka řekla třesoucím se hlasem, už jsem to nemohl vydržet. Dobře, půjdu, odpověděl jsem a jako dezertér jsem se stáhl do svého pokoje a zalezl pod peřinu. A ačkoliv se mi v hloubi duše chtělo brečet, slzy nebyly, místo toho mi z hrdla uniklo jakési bublání, připomínající smích. Vzpomněl jsem si na Soo Yeongova slova, když řekl, že na smrt je příliš brzy, musíme zkusit něco vymyslet. Možná je to věčná otázka. Téma, o kterém se dá psát znovu a znovu. Tu noc jsem nikdy nespal. Jak dlouho to trvalo? Další den přišel i Junsu v pravý čas a řekl jsem mu o cestě. Ukázalo se, že i on už dlouho chtěl jet na ostrově jižního pobřeží a protože se to shodovalo, nabídl se, že tam půjdeme společně. A když jsem mu namítl, že účelem mé současné cesty není ani obdivování té krásy, chápavě pokýval hlavou a řekl, že si nemáme dělat příliš velké naděje, jen musíme vyrazit na cestu. A když Junsu takhle promluvil, bylo to poprvé po dlouhé době, jako by to myslel upřímně. 5. Nemohu zapomenout na výrazy ve tvářích mého otce a matky, kteří mě vyprovázeli u brány, když jsem odcházel z domu. Nebylo pochyb o tom, že mě litovali. Možná dokonce chtěli zatřást pěstí na podporu svého minulého já. To se týkalo zejména mého otce. Teď jsem cítil spoutané ruce a nohy. Bylo nutné upravit svou nedávnou úvahu, že alespoň to zkusím a když to nepůjde, pak mu Bůh žehnej. Teď se ukázalo, že jsme museli zkoušet a i když to nevyšlo, stejně jsme museli něčeho dosáhnout, ať se děje cokoliv. A při pohledu na svůj netečný odraz v okně hřmícího vlaku jsem si uvědomil, že nyní, ať už to chci nebo ne, bude muset být splněn můj slib, že pokorně přijmu všechny podmínky stanovené životem samotným. I když se nad tím zamyslíte, do těchto mých slibů, které jsem kdysi dal, byla přimíchána slušná dávka ironie.
Napadlo mě, že i když se mi celý svět bude posmívat, když říká, že tyto tvé takzvané muky páchnou dětstvím, mohu se stát čímkoliv, co budu chtít, jen proto, že to ode mě očekávají moje matka a otec, kteří stejně jako já ne, dokonce v mnohem větší míře než já se těmito mými vrhy trápí. Byli to však oni, moji ctihodní rodiče, kdo očekával, že se stanu jedním z obyčejných lidí. Stejně jako jsem si přál, aby se můj bratr stal studentem, který by mohl sedět slušně, jako vážený starší, v autobuse. A stejně jako Sony chtěla porodit zdravého blázna. Chci o výletu napsat trochu víc, protože to byl stále vzrušující výlet. Naše zavazadla byla velmi skromná. S taškami přehozenými přes rameno, obsahujícími několik párů spodního prádla a dvě nebo tři knihy, jsme nejprve jeli autobusem do Iosu. Slabé paprsky prosincového slunce byly nenávratně uneseny studeným mořským větrem, takže ulice s jílovitým prachem poletujícím vzduchem vypadaly velmi nehostinně. Vítr roznášel silniční prach po celém městě a bylo to, jako byste dorazili do divočiny nebo viděli jen přelud města. V moři bylo vidět bílé čepice vln táhnoucích se až k samému obzoru a několik plachetnic, které rychle pluly a silně se nakláněly, takže se zdálo, že se chystají převrátit. Seděli jsme schoulení na vlnolamu v severovýchodní části města a nevrlej jsme si vyměňovali poznámky, že nás prý odtáhli na konec světa a nikam jinam se nám nechtělo a co bylo na těchto ostrovy, k nímž vede stezka těmito spěněnými vlnami. Při pozorování zuřících vln jsme však seděli až do západu slunce, což se v zimě rychle stalo. A tento pohled nás uchvátil jakousi neznámou silou a naše srdce poskočilo v očekávání něčeho neznámého. Po západu slunce jsme se vrátili do města usadit se na noc. S příchodem noci byly ulice úplně prázdné, takže město působilo ještě opuštěněji. Zvedli jsme límce našich obnošených kabátů, ohnuli jsme se a rychleji jsme šli širokou ulicí k molu. Tady chci něco dodat. Zajímalo by mě, co mě zahřálo u srdce mezi touto nudnou krajinou? Sentimentalita? Dobře, řekněme sentimentalita. Když si ale představíte, že za pár desítek let tahle romantika nebude, až se budete moci procházet shrbení zimními ulicemi přístavního města, vyhrnout si límec kabátu a překonávat poryvy silného větru. Oh, nedej bože, aby se to stalo. Nikdy. Někam se jen procházet, odhodit veškerou zátěž a neprožívat žádné touhy, užívat si rozdílu mezi studeným větrem, který vám fouká do tváří a teplem vašeho těla, cítit, že chůze pod úhlem je mnohem pohodlnější a zároveň poslouchat zvuk bot dupajících po asfaltu. V tu chvíli mi nebylo líto umírat. Zabloudili jsme do nějakého hotelu kousek od mola. Zdálo se, že tam bylo hodně hostů, protože tam byl zmatek a hluk. Poté, co nás chlapec ukázal do našeho pokoje, Iunsu zabručil a zamračil se. Proč je to tak hlučné? Chlapec odpověděl s omluvným úsměvem. Cirkusová družina se zastavila. Ovšem pouze na tuto noc, zítra ráno jedou na ostrov, takže bude klidnější. Jak dlouho zůstanete? No, to ještě nevíme, dneska strávíme noc a pak se uvidí. Odpověděl jsem neurčitě. Iunsu za mnou také jen kývl hlavou. Chlapec šel pro registrační karty nováčků a čekal, až je vyplníme. Nejobtížnější položkou bylo povolání. Představil jsem se jako student a Iunsu, sklonil hlavu na stranu, něco napsal, načež spadl na podlahu a chytil se za břicho a začal se šíleně smát. Podíval jsem se na jeho papír. V řádku okupace Iunsu opatrně napsal básník. Básník. Básník, který nedokáže vymáčknout ani řádek, básník, který jen čekal na podzim, ale už je za ním a zapomněl na všechno na světě a vydal se na ostrovy. Taky jsem se zasmál. A v jednom okamžiku moje podráždění vůči Iunsuovi, které se mi nahromadilo v duši, úplně zmizelo. Můj drahý básníku. Chlapec, který nechápal důvod našeho smíchu, se za námi vděčně zachechtal, vzal si registrační listy a chystal se odejít, když Iunsu náhle vyskočil, jako by ho napadl nějaký nápad, a zeptal se. Poslouchej, na jaký ostrov jede tlupa? Říkají, že půjdou do Komundo, odpověděl muž a dodal. Ve skutečnosti cirkus na ostrovech nevystupuje, ale letos se zřejmě rozhodli zkusit, co z toho vzejde. Mladý muž odešel a Iunsu mi poklepal na rameno a navrhl. Poslouchej, pojďme taky s cirkusem. Tohle bude hodně legrace. Znovu jsme zavolali klukovi a zeptali se ho, kde je ostrov a kdy vyplouvá. Řekl, že musíme nastoupit na loď a plout na jih asi 8 hodin. Odjezd je naplánován na 9 hodin ráno. S úsměvem dodal, že pokud to bude nutné, zítra nás doprovodí. Šel jsem na záchod a když jsem se vrátil, všiml jsem si muže, vypadal jako jeden z cirkusáků, jak sedí s dalekým pohledem na okraji Maru 76, dřevěná podlaha, mezi pokoji, sloužící jako obývací pokoj nebo otevřená dřevěná terasa u vstupu do domu. V slabém světle žárovky vypadal tento nevysoký čtyřicátník strašně osaměle. Zvláště nápadné byly jeho namodralé tváře se stopami řezů břitvou.
Skoro jsem na něj zíral, ale on dál seděl a zíral do země, jako by si mě nevšímal. Když jsem se vrátil do pokoje, Iunsu byl pryč. Omotal jsem si kolem nohou deku a posadil se opřený o zeď a snažil se napodobit náladu muže, kterého jsem právě viděl, ale v tu chvíli vešel Iunsu s velkou lahví soju a smaženou chobotnicí. Zamračil jsem se a podíval se na něj, jako bych se ptal, proč to přinesl, a on, jako by se vymlouval, řekl: ty a já máme různé cestovní cíle. Přitom se zasmál, ale téměř okamžitě zmlkl. Styděl jsem se. Vylezl jsem spod přikrývky, protáhl se a posadil se vedle něj a řekl: a jsem s tebou. Pak jsem si najednou vzpomněl na toho osamělého muže a požádal Iunsua, aby počkal, a vyšel ven. Cizinec stále seděl na stejném místě. Pomalu jsem k němu přistoupil a řekl: promiňte, možná by vám nevadilo dát si skleničku do společnosti? Podíval se na mě a znovu sklonil hlavu. V rozpacích jsem se chystal vrátit, ale pak se tiše postavil a následoval mě. Muž, který od nás přebíral naplněné sklenice, střídně odpovídal na naše otázky, aniž by předtím promluvil. Přestože naše hostina byla velmi smutná, cítil jsem se na duši velmi dobře. Tento muž se jmenoval Li a jak jsem očekával, ukázalo se, že je jedním z členů cirkusové skupiny. A kolik let jsi pracoval v cirkuse? Skoro 30. Páni, 30 let? Působivá doba, lze jen závidět. Musel jste být v aréně od raného dětství? To je jisté, začínal jsem jako dítě. Od té doby, co jsme žili v Mandrusku. Iunsu šel znovu pro láhev. Čím více jsme pili, tím více vínová byla tvář našeho partnera. I já jsem byl dost opilý ze 4 sklenic a se zvědavostí malého dítěte jsem nedělal nic jiného, než že jsem se ho na to či ono zeptal. Od něj jsme se dozvěděli, že současné vystoupení cirkusáků na ostrově bude poslední. Kvůli potížím bude cirkus rozpuštěn. Když vyprázdnil sklenici, přiznal, že za 30 let práce v cirkuse několikrát zažil rozpuštění tlupy, ale tentokrát na tom byl obzvlášť zle. Zestárnul jsem, takže už nebudu muset pracovat v cirkuse. Chtěl bych najít nějakou vdovu a založit farmu, ale na to potřebuji finanční prostředky. Pohladil si modrou bradu a usmál se jakoby silou, poprvé za celou dobu. Samozřejmě, pro ostatní to může být maličkost, ale přesto, když si myslíte, že jste tomuto podnikání věnovali polovinu svého života, je to tak smutné. Stačí malý kousek a je po všem a já stále nevím, co dělat, co dělat. Seděl s námi až do noci, doléval sklenici za sklenicí 30-stupňového soju a nakonec řekl: no, když řekneš, že se k nám přidáš zítra, tak už půjdu. Vrávoral ze strany na stranu a vyšel ven. Brzy ze směru odmaru bylo slyšet, jak ho oplachuje. Zároveň se ozvaly hlasy žen, které zřejmě někam odešly a právě se vrátily. Oh, byl to zástupce pro zkoušku, kdo onemocnil. Očividně jsem toho měl moc. Možná se něco stalo. Obvykle nepije alkohol. Pak byly slyšet kroky spěchající k Lejemu, který na tom nebyl zrovna nejlépe. Iunsu a já jsme se na sebe chvíli dívali, oči se nám rozšířily překvapením. Nejúžasnější věc se stala, když jsme se chystali jít spát. Chlapec, který nám slouží, vešel dovnitř a vděčným hlasem navrhl: nepotřebujete holky? Velmi atraktivní. Nápoj se dostal do Iunsuovy hlavy a on řekl s hravým úsměvem na zarudlé tváři: pokud se neukážou jako krásky, pak z vás zbydou jen vaše rohy a nohy. Na což se ten chlap usmál a sebevědomě odpověděl: na co se můžeme vsadit? A pokračoval stejným podbízivým hlasem: to jsou dívky z cirkusu, přinesu vám ty nejlepší. Iunsu se ohromeně zeptal: cože, prodávají se také cirkusáci? Na oplátku, překvapený naší nevědomostí, mladý muž odpověděl: opravdu můžete vydělávat peníze jen cirkusem? No, mám to přinést? Rozhořčeně jsem se podíval na Iunsu a řekl: co to děláš? A chtěl jsem zastavit toho chlapa, který mířil k východu, když mě Iunsu zastavil. Počkej chvíli, pojďme se alespoň podívat. A očima ukázal na dveře, čímž mu dal najevo, že by měl dívky rychle přivést. Přikryl jsem si hlavu dekou a rozhodl jsem se, že ho nechám dělat, co chce. Brzy jsme slyšeli, jak se otevřely dveře, děvčata zřejmě dorazila. Iunsu ze mě strhl přikrývku a přikázal mi vstát a řekl: přestaň předstírat, že jsi ty, takže mi nezbylo, než neochotně vstát a přidat se ke společnosti. Dívky překvapivě vypadaly velmi mladě, asi na 18 až 19 let. Oba byly docela hubení a i když to nebylo přesně to, o čem ten chlap mluvil, byli docela roztomilí. Iunsu se spokojeně zašklebil na přátelské usměvavé dívky, pak všichni vstali a přikryli celou místnost dekou. Tu noc jsme strávili hraním k hvatvu, karty na naše přání koupil sluha. A přestože byly dívky unavené a chtělo se jim spát, Iunsu je povzbuzoval a donutil je hrát si až do svítání.
té noci, někde kolem 4. hodiny ranní, jsem nebyl schopen překonat svou ospalost a tak, jak jsem ležel na dece, jsem usnul, naplněn důvěrou v Iunsu a respektem k dívkám. Ráno jsem zjistil, že Iunsu zaplatil holkám celou noc a poslal je spát. Další den byl teplý a tichý jako začátek podzimu. Iunsu a já jsme zaspali, takže aniž bychom se pořádně umyli, jsme v doprovodu kluka z hotelu spěchali na molo a nastoupili na loď. Cirkusová skupina už tam byla. Těsně před vyplutím jsme se dozvěděli, že část týmu již byla rozpuštěna a nepojede na ostrov, ale zůstane v Iosu hledat nový příjem. Když zazněl lodní hvizd, členové cirkusové skupiny se všichni bez rozdílu vrhli do obětí a propukli vzliky. Byly tam ženy, které pobíhaly s žalostnými stížnostmi, a těžší muži s očima vlhkýma slzami. Náš včerejší známý Leje s modravými řezy od břitvy na tváři také držel za ruku hubeného a velmi vysokého muže. Oba kroutili hlavami a z očí jim tekly slzy. Iunsu a já jsme seděli na přídi lodi, sledovali tuto scénu a nepřestávali jsme se usmívat. Jeden z námořníků pospíšil smuteční hosty, aby se co nejrychleji dostali z paluby, v davu se stoupili na molo a znovu se naposledy začali vzliky loučit. Na pozadí zimního moře vypadalo toto rozloučení jako loučení nějakých cizích lidí. Bylo tak neobvyklé to všechno sledovat. Je to, jako by se vydali na dlouhou cestu. Zamumlal Iunsu. Přesně takhle to vypadalo. Zdá se, že jedna z dívek, která u nás strávila noc, zůstává na břehu a druhá jde na ostrov. Ten, který odcházel, se jmenoval Mieja a druhý se jmenoval Sonshim. A jak se ukázalo, ta, která zůstala, měla zřejmě manžela. Uvědomili jsme si to, protože ji jeden muž neúnavně následoval. Uf, málem spáchali hrozný hřích. Řekl jsem a ukázal bradu na Sonshima. Kdybych věděl, že má manžela, určitě bych ji objal pevněji a strávil horkou noc. Vtipkoval Iunsu. Na ostrov se sjelo něco málo přes 20 cirkusáků, mužů i žen. Cestou nám Mea poděkovala za předchozí noc a požádala nás, abychom se na lodi chovali, jako bychom byli přátelé, a byla s námi celou dobu. Vedle nás stál i Skvatle. Stále vypadal naštvaně, ale choval se k nám velmi slušně. Rozhovor byl o tom, kam půjdou po rozchodu ti, kteří zůstali na souši. Říká se, že kladivář má v Soulu staršího bratra, který má vlastní obchod? Ano, ano. Mea a Leje spolu mluvili, ale Iunsu a já jsme více poslouchali. Hovořili o tom, jak se někdo vrátí do svých rodných míst a zkusí štěstí farmařením, někdo uspokojí svou zbloudilou duši prodejem tohoto 77, iot je korejský karamel, o někom, o kom se slzami v očích řekli, že není jiné cesty než prodat své tělo. Když o tom Leje a Mea mluvili, zdálo se, že přemýšlí o své budoucnosti a proto na jejich tváře padl stín sklíčenosti. Co když se na nás na ostrově najednou usměje štěstí, pak se zase všichni sejdou, že, strýčku Leje? Zeptala se Mea s nadějí v hlase. To je nepravděpodobné. Přerušil ji Leje. Neměli byste si dělat iluze. Když jsme se ocitli na otevřeném moři, vítr se prudce ochladil. Kromě toho jsem toho minulou noc moc nenaspal, taky jsem sešel dolů do chatky a na chvíli usnul. Probudil jsem se s těžkou hlavou a znovu jsem vyšel na palubu nadýchat se vzduchu, ale nikdo tam nebyl, zřejmě všichni odešli do svých kajut a jen námořníci čas od času pobíhali sem a tam. Moře, rozprostřené před našima očima v celé své nádheře, se třpitilo všemi možnými odstíny modré. Dříve jsem měl chvíle, kdy jsem cítil obdiv při pohledu na lesklé, zdánlivě mastné letní moře, ale pohled na zimní moře, které se jako dýchající hedvábí rozprostíralo pod bezmračnou oblohou, nebyl o nic horší a také udivoval svou krásou. Po duhově modrém hedvábí, které se táhlo k obzoru, se v pravidelných intervalech táhly dlouhé bílé stehy vln. A poblíž ostrovů v moři byla vidět hejna černých kachen. Když jsem mířil na toaletu, abych si ulevil, na zádi lodi jsem uviděl Iunsu a Mieju sedět vedle sebe na zábradlí. Drželi se pevně za ruce jako nejbližší přátelé. Iunsu se zřejmě cítil nepříjemně, že jsem je chytil a stydlivě se usmál. A Mea, také se stydlivě usmívající, si začala rukou upravovat vlasy, které byly rozcuchané ve větru. Toho večera, když jsem ležel v hotelovém pokoji na ostrově Komundo, mi Iunsu řekl o svém náhlém rozhodnutí. Beru si Mieju. Ani jsem hned neměl co na to říct. A protože jsem mlčel, pokračoval se smíchem. Dřív nebo později se stejně budeš muset vdát. Zdá se mi, že Mea je moc dobrá, co myslíš? Litoval jsem, že jsem se na ní nemohl podívat blíže, řekl jsem bez jakékoliv ironie. Ani nevím, co ti mám říct. A ty jsi, jak se ukázalo, romantik. Iunsu však na tato má slova nereagoval a jednoduše řekl. Mea už souhlasila. Co? Byl jsem zaskočen. Myslím to vážně. Mea si zřejmě uvědomila, že si nedělám legraci a řekla, že si mě vezme.
a ačkoliv nemá rodiče, myslí si, že když se podívá, někdo z jejich příbuzných přesto pomůže s uspořádáním svatby. Zdálo se, že to myslí opravdu vážně. K tomu jsem neměl co říct. Především se cítí provinile vůči mně, protože není pana. Nebudeš tomu věřit, když to řekla, málem jsem se rozbrečel. A taky jsme si v leže a zírali do stropu povídali si Uncu. Kdo ví, možná je jejich spojení tou nejlepší věcí na světě. A doufal jsem, že to není jen chvilkový rozmar Uncu, inspirovaný kouzlem zimního moře. A tady je další věc, během této cesty jsem z nějakého důvodu vždy cítil, že jsem svému příteli dlužen. Druhý den ráno jsem vstal před úsvitem. V kuchyni hřměl jen kuchař, všichni ostatní spali. Šel jsem ven. Z nebe létal jemný prášek. Kuchař, který vypadal na 40 let, když odcházel z kuchyně, radostně řekl. Jen se podívejte, tolik let tu nebyl sníh a tady je na vás. Úsměv nikdy nezmizel z tváře. Vešel jsem na zadní nádvoří hotelu. Vykvetlo tam několik bílých květů kamélie. Na žloutlé okvětní lístky byly přes bílý sníh sotva vidět. Přišel jsem blíž a když jsem se podíval blíž, viděl jsem, jak se bílé okvětní lístky se žlutými tyčinkami, které vykukují z kalichu květu, mírně chvějí. Vyšel jsem bránou a začal stoupat na pahorek hustě porostlý keři kamélií. Moře bylo světle šedé. Linie horizontu pod sněhovými mraky obklopovala ostrov ze všech stran. S východem slunce přestalo sněžit a taškové střechy vyrobené v japonském stylu se začaly lesknout. Svítání na ostrově bylo neobvykle krásné, ale velmi krátké. Když jsem se vrátil dolů do hotelu, už se skoro všichni probudili a začal ruch. Toho dne ráno jsme i Uncu a já pomohli postavit stan na místě, kde se bude odehrávat vystoupení souboru. Místní v domnění, že jsme také cirkusáci, si nás zvědavě prohlíželi. Ostrov v předvečer svátku bzučel jako v úlu. A i když se při stavbě stanu dobrovolně přihlásila i místní mládež, dokázali jsme si s tímto úkolem poradit až po dvou dnech. Celou tu dobu si i Uncu a Meija vyměňovali vřelé pohledy a úsměvy, takže i já, když jsem to všechno sledoval ze strany, jsem se čas od času začervenal. Možná bys měl říct řediteli cirkusu o svém vztahu s Mijou? Zeptal jsem se i Uncu. Pokud se skupina rozpadne, pak už ředitel není dekret, odpověděl i Uncu a výraz v jeho tváři řekl, proč je to stále nutné. Nicméně jsem dodal. Tak to alespoň řekněte Leje a získejte jeho podporu, aby kdyby se něco stalo, přišel na její obranu. I Uncu se mnou souhlasil. A druhý den po našem příjezdu na ostrov, během oběda, jsme s Uncu zavolali Miju a Leje do našeho pokoje. Já, jako prostředník, jsem Lejeho informoval o aktuálním stavu a požádal jsem ho o podporu. Zatímco jsem mluvil, Mija, ztělesnění nevinnosti, seděla s hlavou skromně skloněnou, ale když jsem se na ně podíval, nebylo jasné, proč mi úsměv nezmizel ze rtů. Od samého začátku poslouchal Leje můj příběh s přísnou a vážnou tváří, zavrtěl hlavou a pak sotva slyšitelným hlasem řekl. Co můžu říct? Mija, nešťastná holka. Zřejmě ho vlastní slova tak dojala, že potřeboval i kapesník. Pak se vysmrkal a znovu promluvil. Opravdu doufám, že to není chvilková nálada, ale promyšlený krok. A jestli ti to nebude vadit, ráda bych se zúčastnila i Mijiny svatby. Víc už neřekl a jen tam seděl a zamyšleně hladil dlaní podlahu. Mija také celou tu dobu seděla nehybně. To odpoledne i Uncu napsal tyto řádky s názvem Svatební obřad bez svatebních svíček. V chladné zimě, když jsem byl připraven dát svůj život najednou, cestou na ostrov, cestoval široko daleko, najednou začaly hrát trubky, svatební pochod. A jestli se ve vlnách mihne byt jen jedna umělá květina, věřím, že vyroste po milimetrech moje cudnost. Ten týžden večer jsme poprvé zhlédli představení tohoto cirkusu. Abych byl upřímný, byl jsem velmi zklamán. Možná proto, že moje představa o cirkusu vycházela z mých dětských zážitků. Vzpomínky, jako krásný sen, ze kterého vycházela smutná melodie, vířící červená a modrá světýlka, doprovázená potleskem, a do arény vstoupila krásná dívka se závratným číslem na houpačce, ze které přeběhl mráz po zádech. Tu noc ve stanu, který se otřásal od porivů větru, však dospělí s únavou na tváři zaháněli nudu předváděním různých triků na hrazdě nebo s tyčí v ruce. A i když se občas, stejně jako v dětství, ozývaly povzbuzující výkřiky vzhůru, z nichž běhal mráz po zádech, tyto výkřiky už nebyly zahaleny tajemstvím, jako v těch dávných dobách. A oblečené v krátkých hedvábných sukních už Mija a ostatní dívky nevypadaly jako ty jiskřivé princezny z dětství, možná proto, že na jejich obnošeném oblečení byly tu a tam vidět stopy látání. Ale když Mija s vějířem v ruce šla po laně, ale je visel na hrazdě hlavou dolů přímo pod kupolí cirkusu a držel nohy dívky, která měla v zubech provaz s chlapcem, jako bych se stal jedním z členů cirkusové rodiny, se zatajeným dechem a modlil se, aby ten akt bezpečně skončil.
Leje provedl rutiny nejšikovněji a dohlížel na celý program. Byl to nepochybně profesionál. Obecně pro mě představení toho večera nebylo spektakulární podívanou, ale nebylo ničím jiným než typickým zobrazením života. Potom už jsem na žádné představení nešel. Jedna myšlenka mě však vytrvale pronásledovala. Proč byli Leje v hotelu a Leje na Hrazdě, stejně jako Mieja, která byla vedle Iunsua, a Mieja na Laně tak odlišní? Obličej z každodenního života byl neskutečně bezmocný. A zároveň, jak můžeme pochopit, že se tento pocit lítosti mísil s pocitem respektu? A tady je ta věc. Když se zamyslíte nad tím, proč se lidé, se kterými jsem cítil soucit, stali mou rodinou, mými učiteli, vše bylo vysvětleno velmi jednoduše. Čeho jsem se tak bál a neodvažoval jsem se přijmout, byla ve skutečnosti jen nějaká tvář, která nabyla obyčejného vzhledu. Je to tedy skutečně tak, že to, čemu se říká každodenní život, není nic jiného než banální maska, kterou bychom neměli brát vážně? Pevně to utáhněte a nic moc se nestane. Opravdu nemáte co ztratit? A pokud je tato maska tváří akrobata Leje, vznášejícího se pod cirkusovou špičkou, tváří zbavenou veškeré přetvářky a pokrytectví, pak by mi nevadilo tuto masku vyzkoušet na sobě. Brzy se ale ukázalo, že tyto mé myšlenky, ač velmi originální, byly stále jen výplodem mé fantazie. Od našeho příjezdu na ostrov uběhl asi týden. A když se hovořilo o tom, že zde nemá smysl pokračovat ve vystoupeních, Leje spadl a havaroval během svého triku Flying in the Air. Po hotelu v Iéosu se prý už nikdy neoholil a při pohledu na jeho mrtvou tvář se strništěm, které vyrostlo jako žebrákovi, jsem si byl tak nějak jistý, že své tělo nejspíš uvrhl na smrt. A to, že mé domněnky byly správné, potvrdil sám Leje, který pak bez lítosti v hlase řekl. Téměř 30 let. No a jak se nakonec ukazuje, člověk nemůže mít dvě tváře. Nevím, možná slova obětovat život pro život zní naivně, ale člověk, který zatím jde, je stále stejný. A v tomto smyslu byl Leje šťastný muž. Zdálo se mi, že je to úplně poslední člověk, který mohl ochutnat chuť tohoto štěstí. Pro mě neexistovala žádná taková věc, která by vyžadovala celý můj život a dokonce i mou smrt. Literatura? Ale z nějakého důvodu jsem nechtěl ani myslet na literaturu, která byla vyhnána do barů. Člen parlamentu? Profesor? Pilot? Zajímalo by mě, jestli mohou přežít v moderním světě s jednou tváří? Leje byl původem ze Severní Koreje, takže se všichni shodli, že nemá smysl převážet tělo na pevninu a pohřbili ho na úbočí hory na severozápadě ostrova. Ten den foukal silný vítr a proto byl pohřeb poněkud chaotický. Lejeova smrt byla hlavním důvodem pro uzavření cirkusu a návrat do Iéosu, kde měl být soubor zcela a neodvolatelně rozpuštěn. Bylo příliš chladno, abychom mohli pokračovat v naší cestě a také jsme si museli vyřídit věci s Mieou, takže jsme se také rozhodli vrátit do Iéosu s cirkusem a nastoupili na loď. Čím dále jsme se vzdalovali od ostrova, tím jasněji jsem slyšel, jak mi Lejeův hlas vzbuzuje duši. V Iéosu opět propukla fontána slz a cirkus byl zcela rozpuštěn. Ve stejném hotelu, kde jsme předtím bydleli, jsme uspořádali večírek na rozloučenou. Mia, velmi opilá, zpívala písničky, plakala a pak přišla do našeho pokoje a vyčerpaná před Iunsu padla s vyplazeným jazykem a rozhodla se jistý si pevností svých úmyslů oženit se. Podvedl jsem tě, když jsem řekl, že si tě vezmu. Iunsu, dobromyslně se usmívající, přinesl studenou vodu, donutil mi ji upít a jemným hlasem jí vynadal. Už nebude žádný alkohol, ano? Tohle je naposledy, dobře? Museli jsme znovu nastoupit na loď, abychom Mieju odvezli do San Cheonpo, kde žila její nejbližší rodina. Byli jsme tři, Iunsu, Mia a já. Nikdy nezapomenu, že Mia, která na lodi buď dováděla jako malé dítě, nebo se z ní najednou bez zjevného důvodu stala skromná a poslušná dívka, která nevěděla, kudy od štěstí. A stále nemohu zapomenout na drahou Iunsu, která stála za Mijou a ukazovala na ostrovy a zvolala. Nádhera, že? A nikdy nezapomenu na hlas Mii, která se téměř s pláčem zeptala, když jsme odcházeli. Budu čekat. Přijďte co nejdříve, ano? A Iunsův vážně přísný hlas, když byl v autobuse, který nás vezl domů, řekl. To je ono, už žádná poezie. Od této chvíle začínám žít obyčejný život. Jak by bylo hezké, kdyby příběh skončil zde. Jelikož se Iunsu bez jakékoliv lítosti ponořil do TZV. Světa světla, díky této cestě jsem pochopil, jaké jsou vnitřní a vnější aspekty života a s klidným srdcem jsem se teď mohl pustit do nějaké, i malé, podnikání. A přestože jsem byl stále sám, moje tolerance k lidem vzrostla a začalo se zdát, že láska, kterou jsem popíral, existuje a osud je v rukou člověka. Došlo to tak daleko, že jsem své minulé myšlenky o okolnostech, o kterých jsem si myslel, že je zbytečné bojovat, začal považovat za bludy. Když si však vzpomenu, co se stalo doma, už se mi ani nechce psát. 6.
nejprve bychom pravděpodobně měli mluvit o Iunsuově náhlé smrti. Den po našem návratu jsme šli s Iunsu za naší kamarádkou Soeyoung, která byla celou tu dobu opuštěná a zapomenutá. Jak já, tak Iunsu, z nějakého pocitu nadřazenosti, jsme k němu už nemohli chovat nenávist. I když, ať říkáte cokoliv, jeho způsob přežití byl nízký a nedůstojný. Dnes jsem měl noční můru. Byl rád, že nás vědí. Když jsem mu řekl o naší cestě a o Iunsuově zasnoubení s Mijou, Soeyoung řekl s úsměvem. No, no, jaké dětinské. Nicméně, díky bohu, taková dětinskost vždy dojme. Soeyoung se vůbec nezměnil. Mé srdce bylo nějak neklidné, protože Soeyoungina obvykle vždy tak jemná matka, která se dívala do sotva po otevřených dveří, nás bez velké srdečnosti pozdravila a suše řekla. Co už jste přišli? No, pojďte dál. Přemýšlel jsem tedy o vhodném důvodu naší tak dlouhé nepřítomnosti a vstal jsem ze svého místa. Půjdu za tvou matkou. Soeyoung se mě snažil odradit. Proč se namáhat chůzí? Co je nového? Opět nějaké stížnosti. Přesto jsem šel do pokoje jeho matky. Přivítala mě s poněkud zvláštním úsměvem. Když jsem vešel, Chineound, který ležel pod přikrývkou, na mě vrhl letný pohled, opatrně vstal a bez pozdravu se posadil na postel a nepřítomně zíral na protější stěnu. Vypadala nemocně. A co Chineound? Zeptal jsem se Soeyoungovi matky, na což ona se zmateným úsměvem odpověděla. Nic zvláštního, někde jsem nastydl. A pozvala mě, abych se posadil blíž ke kamnům na teplou podlahu. Začal jsem mluvit o naší cestě a Soeyoungova matka předstírala, že jí můj příběh zajímá a čas od času řekla. Aha, to znamená, jak? Seděl jsem asi 10 minut a když nebylo nic, nechal jsem si o tom promluvit, vstal jsem a řekl na rozloučenou. Chineound, brzy se uzdrav. Už u dveří jsem se znovu ohlédl, ona se dívala mým směrem, ale hned se odvrátila a znovu zírala do zdi. Když jsem se vrátil do Soeyoungova pokoje, řekl jsem. A Chineound, jak se ukázalo, je vážně nachlazený. Soeyoung najednou vybuchl smíchy a odpověděl. Studený? Po dlouhou dobu se nemohl vzpamatovat z náhlého záchvatu kašle, po kterém řekl. Zdá se, že pana byla odfouknuta. Zamračil jsem se, nechápal jsem, co se děje a Soeyoung nám pomalu, jako by mluvil o někom jiném, vyprávěl hrozný příběh, ze kterého se nám ježily vlasy na hlavě. Před pár dny se Chineound vracela pozdě z kina po večerním představení a nedaleko od zastávky ji znásilnili chuligáni, kteří se potulovali kolem. Iunsu se také neubránil výkřiku. A ty, co děláš? Udělali si něco s těmi zmetky? Omlouvám se, co? Co tady můžete dělat? Je překvapivé, že se to nestalo dříve. Odpověděl Soeyoung bez náznaku studu způsobem, který ho nutil udeřit ho do tváře. Zbláznili si se. Křičel jsem a nevzpomínal jsem si na sebe. Vypadá to jako někdo, kdo ode mě kupuje jahody. Říká, že křičeli, trhali jí šaty a říkali, že tvůj bratr prodává obrázky, že v mé pozici budete trhat a házet. Jaký to má smysl? Vystrčil rty a jako by nás uklidňoval, dodal, že se může zeptat jen sotva živého Chineounga, no, jak teď víš, co jsou muži? Řekl také, že poté na něj jeho matka zaútočila válečkem a křičela. A ty zemřeš. Co tady můžete dělat? Takový je život. A tady není co truchlit. To je ono, přátelé. Řekl se smíchem a pak s námi dokonce zavtipkoval. No, možná se půjdeš pomstít těm zmetku místo mě? Protože tě to tak rozčiluje? Večer téhož dne Iunsu zemřel v nemocnici. Spěchal jsem za jeho malým bratrem, který se za mnou rozběhl. Iunsu měl celý obličej obvázaný, jeho dech byl přerušený. Řekl mi, že ty bastardy našel a bojoval s nimi, dokud mohl. Také mě požádal, abych se postaral o Chineounga. Mia, chudák Mia, řekni jí, že ji žádám o odpuštění. Sotva se zmohl na slovo. V jeho posledních slovech bylo tolik utrpení. A pak se mu zastavil dech. Bez ohledu na to, jak moc jsem o tom přemýšlel, Iunsuova smrt byla absurdním aktem šlechty se smutným koncem. Bez ohledu na to, jak se na to díváte, ve světě, kde se nemluví o žádné odměně, byla Iunsuova smrt absolutně nesmyslným činem. A pravděpodobně o tom věděl. Byl to blázen. Po Iunsuově pohřbu na mě narazilo fyzické i psychické vyčerpání. Po přikrytí hlavy dekou jsem ležel téměř v polomdlobě. Hlava se mi točila z nespavosti. A v tomto mém zakaleném vědomí vřela nenávist k Soeyoungovi, který si uvědomil, že vládne všemu na tomto světě a kroutí se ze strany na stranu, klesá níž a níž. Ve své nenávisti jsem dosáhl bodu, že kdyby Bůh existoval a řekl, abych poukázal na to, kdo je zodpovědný za Iunsuovu smrt, ukázal bych na Soeyoung. Čas a prostor plný skrytého hněvu a beznadějného zoufalství. Zcela podvedený Iunsu. Blázen. A pak jednoho večera, když jsem byl v tomto stavu, jsem slyšel zvuky Tohunsohyungi.
Vyskočil jsem v posteli, přistoupil blíž k oknu a začal poslouchat. Sníh, který začal během dne, nadále padal. Melodie flétny byla sotva slyšitelná, pravděpodobně zpívala někde hodně daleko odtud. Pi, brzy utichlo monotónní větí flétny, ale jeho ozvěna se ve mně probudila, když jsem stál u okna a tiskl si čelo na okenní sklo, pomyšlení na to, jak jsem hloupý. Na zemi není místo pro hřích. Jediné, co existuje, je odplata. Ale trest není děsivý. Jaký jsem byl opravdu hlupák, když jsem s křikem, že vina je strašná věc, spěchal ze strany na stranu, abych se vyhnul trestu. Jaký jsem ubohý pokrytec, fixovaný na slovo hřích, které je dědictvím minulosti. Druhý den stále sněžilo. Odpoledne jsem šel do Hyundy. Když zaslechl můj hlas, vstal a po tvářích se mu koulely slzy. No, jak? Život je vtipný, že? Zeptal jsem se posměšně, načež on najednou bez jediného zvuku klesl na místo a svěsil hlavu. Se zájmem jsem sledoval, jak se mé myšlenky postupně formovaly do jakéhosi jediného úplného řešení. Kdo ví, možná jsem si v tu chvíli připadal jako chladnokrevný badatel? A nakonec. Hyundvo, prosím, vezmi mě k moři. Zeptal se Hyundy. A i kdyby tato slova byla jakousi koketérií nebo jen hrou, nebo i kdyby to byla upřímná prosba, vše je při starém. Jsem čistý a bezúhonný, jsem dítě, které tato slova bere jako nominální hodnotu a nemůže za ně nést odpovědnost. Jsem nevinnost sama. Vzal jsem Hyundy za ruku a se spletitýma nohama jsme šli po 30-litrové cestě, zapadané sněhem od hlavy až k patě. K mořskému pobřeží, kde není ani živá duše, jsme došli přes slaninu, která se před námi rozprostřela jako nekonečná pláň. Když jsme procházeli solnou bažinou, Hyundy se zeptal. Kde jsme teď? Slanská bažina Suncheon, odpověděl jsem. V reakci na to vychrlil nesmyslnou frázi. Aha, to jsem si myslel. Jeho hlas byl tak nezáživný, že mě najednou přepadl strach z myšlenky, už se proměnil v mrtvolu? Byli jsme obklopeni jen nekonečnou pustinou. Sníh padal ve velkých vločkách a tato bílá stěna zakrývala hory. Pod nohama bylo slyšet jen praskání ledu. Sál země pod. Konečně jsme zaslechli mrazivý hukot mořských vln narážejících na pobřežní útesy. A jestli existují zvuky, které znamenají odchod ze života, tak jak museli znít jako hukot těchto vln. Všechno se mi rozmazalo před očima, moje tělo přestalo poslouchat. A v tu chvíli jsem zaslechl, že k hukotu vln mrazícímu v kostech se přidalo monotónní mumlání Hyundy, který nakonec přišel o rozum. Pustil jsem Hyundinu ruku ze své dlaně. Klesl na zem, kde stál a schoulil se do klubíčka dál něco nesrozumitelného mumlal, aniž by se zastavil. Vykřikl jsem z plných plic a ohlédl se na solné pole, které zůstalo za námi. Přes nepředstavitelný závoj sněhu se zdálo, že se protahuje bez konce a okraje a já si myslel, že to nikdy neskončí. Tady končí poznámky mého přítele. Zřejmě stále přešel to pole ve sněhové bouři. A pak jsem napsal tento deník. Ať už ho napadlo cokoliv, o pár dní později spáchal sebevraždu. Ještě jednou chci zdůraznit, že nejdůležitější je žít za každou cenu a tím jsem si naprosto jistý. Navíc ta takzvaná muka, která mého přítele dovedla k sebevraždě, byla tak naivní a absurdní, že kdyby se všichni chovali jako on, nezbyli by na světě už žádní lidé. V úplném závěru se z neznámého důvodu dotkne tématu zločinu a trestu. Tak co když je na světě hřích? Pokud se tak stalo, že spáchal zločin, co můžete dělat? Znamená to, že to tak bylo. Zdá se mi, že není třeba záměrně nafukovat míru nejen hříchu, ale i jiných pojmů, zvláště v naší době, kdy je obecně obtížné určit, co je zločin a co ne. Vsadím se, že s největší pravděpodobností vymyslel nějakou iluzorní úroveň a snažil se podle ní žít. Obecně to byl hlupák. Uvážíme-li, že noc, kterou strávil v agonii, byla dlouhá, pak bylo moje noční utrpení ještě delší. Co je život? To je v první řadě potřeba přežít. A nebudu to nazývat šlechetným činem. To však znamená začít tady a teď. Smrt. A jak ho vůbec napadlo zaplést se do této strašné lži? Až se zlepším, zkusím také přemýšlet o míře zla, i když upřímně věřím, že to není vůbec nutné dělat. Chci najít toho Hyundbina, který je zmíněn na začátku těchto poznámek a pokud je stále naživu, připít na něj jako na nejpravdivějšího člověka od stvoření tohoto světa. Zveřejnil to Imso Hyund. 1962, říjen. Děkujeme, že jste si stáhli knihu z bezplatné elektronické knihovny Royal Lipcom. http://royallipcom. Napište recenzi na knihu. http://royallipcom.com/kim-sin-ok-seul-zima-1964-godahtml. Všechny knihy od autora. http://royallipcom.autor-kim-sin-ok-html. Poznámky. Poznámky. 1. Výňatek z autobiografické knihy Kim Seung-oka Bůh, kterého jsem potkal. 2.
Řekl jsem si, že by bylo dobré popsat naši nepořádnou a špinavou společnost 60 let v literárním díle. A na pozadí toho života by bylo téměř povinnou podmínkou, že ženy byly prodávány a muži se měnili v podvodníky a podvodníky, všechna biblická morální učení vypadala jako prázdné řeči, úryvek ze spisovatelovy autobiografické knihy Bůh, kterého jsem potkal. 3. Kim Dong-in, 1900-1951, je jedním z klasických realistů korejské prózy 20 a 30 let 20 století, který se stavěl proti tradičnímu moralismu charakteristickému pro díla jeho předchůdců. 4. Básník a spisovatel, 1910-1937, jehož díla spojují psychoanalýzu s experimenty v oblasti narativní techniky. Korejští kritici poznamenávají, že jeho práce, která nemá téměř žádnou spojitost s národními tradicemi, měla rozhodující vliv na vývoj modernismu v Koreji. Jeden z jeho nejlepších příběhů je Křídla. 5. Prezident Jižní Koreje v letech 1961 až 1979, který se dostal k moci v důsledku vojenského převratu, známý svými ekonomickými reformami a politickými represemi. 6. Občanská válka mezi Severní a Jižní Koreou, která začala 25 června 1950 invazí severokorejských jednotek na území Jižní Koreje. 7. Přístavní město v provincii South Yeolla. 8. Škola, kam mohli chodit chlapci i dívky. 9. Nákupní oblast v Soulu, kde se nachází hlavní východní brána starých městských hradeb. 10. To odkazuje na události občanské války, kdy hlavní město Jižní Koreje Soul několikrát vystřídalo armádu severu a armádu jihu. 11. Ondol je tradiční systém vytápění v Koreji, kde je podlaha ohřívána kouřem a horkým vzduchem cirkulujícím podzemními tunely od kamen ke komínu. 12. Město na jihovýchodě provincie Yeolla. Suncheon, klíčová stanice na železniční trati Yeolla Gwangju, je známá jako centrum obchodu se zemědělskými produkty a produkty rybolovu. 13. Městečko v okrese Kure v provincii Yeolla, konečná zastávka lodí na řece Somjin. 14. Název ulice v centru Soulu. 15. Jeden z prvních korejských vozů uvedených do sériové výroby. 16. Pikantní nakládané čínské zelí je hlavním předkrmem rýže, bez kterého se neobejde téměř žádné jídlo. 17. Hra korejské dámy na vícečtvercové desce, také známé jako go. 18. Vyhrál je korejská měna. 19. Fiktivní název pro oblast, který doslova znamená přechod do mlžné země. 20. Město ležící v centrální části provincie South Yeolla. 21. Li je korejská jednotka délky rovnající se přibližně 393 metrům. 22. Korejská válka 1950-1953, která začala 25 června 1950 invazí severokorejských jednotek do Jižní Koreje. 23. Osvobození od japonského koloniálního režimu 8 srpna 1945. 24. Korejské hrací karty s květinami a zvířaty. 25. Korejská rýžová vodka, silná asi 20 stupňů. 26. Přístavní město na jihozápadě provincie Yeolla. 27. Za vlády Park Chung-hye 1963-1979 platil zákaz vycházení a pohyb ve městě byl zakázán od 12.00 do 4.00. 28. Americká filmová herečka Kim Novak je považována za jeden z nejtajemnějších sex symbolů 50 a 60 let 20 století. 29. Nizozemský umělec Piet Mondrian, který současně s Kandinským a Kmalevičem položil základy abstraktní malby. 30. Hwang Sun-won má lakonický a uhlazený styl psaní. Je považován za příklad moderní korejské literatury, protože jeho zdánlivě jednoduché příběhy jsou protchnuty humanismem a láskou k tradičnímu korejskému životu. 31. Smažená zelenina nebo mořské plody v těstíčku. 32. Iot je korejský sladký karamel. 33. Slavní korejští filmoví herci 60 let XX století. 34. Hanbok je tradiční korejský outfit. 35. Zařízení pro přepravu nákladu na zadní straně. 36. Dongdaemun je východní brána staré zdi pevnosti, postavená ve 14. století během éry Joseon. V současné době je oblast, kde tato brána stojí, považována za jeden z největších trhů v Soulu, spolu s trhem Namdaemun, jižní bránou. 37. Oppa je termín používaný v Koreji pro dívky a dívky ve vztahu ke starším chlapcům a mladým mužům. 38. Hlavní brána do královského paláce Gyeongbokgung, který se nachází v centru Soulu. 39.
Arnold Joseph Toynbee, britský historik a sociální aktivista, 1889-1975, 40. Malá krabička jídla, kterou si vezmete do školy nebo do práce na oběd. 41. Posvátný patronátní strom, který střeží vchod do vesnice. 42. Korejský vojevůdce 1545-1598 se proslavil jím vytvořeným Kobuksonem, želví lodí, díky kterému i Sun-sin v roce 1592 porazil japonskou flotilu během války Imjin s Japonci. 43. Buddhistický mnich, také znám jako Yoyund, byl hrdinou éry Joseon 1392-1910, známý svými činy během války Imjin s Japonci 1592-1598. 44. Dívka, bojovnice za nezávislost 1902-1920 během japonské koloniální nadvlády. 45. Pteokry jsou rýžové koláčky nebo koláče. 46. Skandální incident s uměle nadsazenými cenami mouky, cukru a cementu, ke kterému došlo v roce 1964. 47. Rýže silně vařená ve vodě, někdy s přidáním zeleniny, masa, hub nebo mořských plodů. Korejci obvykle jedí tuto kaši během nemoci nebo po ní. 48. Od starověku s sebou Korejci nosili malou pečeť, kterou dávali na dokumenty místo podpisu. 49. Slavní jihokorejští filmoví herci 50-70 let 20 století. 50. Smolař, blázen. Výraz jíst polévku z mořských řas znamená selhat nebo selhat u zkoušek. 51. Jiný název je omuk, široké a ploché koláče nebo knedlíky z rybí moučky, navlečené na dlouhých dřevěných tyčích, vařené ve vývaru s řetkvičkami a mořskými řasami. 52. Západní brána staré městské hradby. 53. První kino v Koreji, fungující od roku 1907, se nachází na Bell Street, Yongno. 54. Čtvercový dřevěný box o objemu 1,8 litru, používaný jako odměrka na volně ložené obiloviny nebo mouka a tekutiny. 55. Jeskyně Seogwuram je jedním ze slavných buddhistických chrámů postavených na hoře Tokhamsan ve městě Gyeonggi během éry Unifie Silla. 56. Dějiště smutné legendy o Kameníkovi Asadalovi a jeho ženě Asanio. 57. Malebné hory pohoří Taebaeksan v severní části provincie Gangwon území Severní Koreje. 58. Oblast v centru Soulu. 59. Název měny. Od roku 1962 se Hwan přejmenoval na Won. 60. Isan, 1910-1937, je geniální básník a prozaik, jehož dílo zůstává dodnes záhadou. Jedním z jeho nejznámějších děl je poloautobiografický příběh Křídla. 61. Vlakové nádraží v jihovýchodním Soulu. 62. Kinja je jednou z centrálních ulic Tokia s mnoha slavnými obchodními domy a butiky, restauracemi, bary, kavárnami a kabarety, uznávaným centrem japonské módy. 63. V orientálním umění tyto čtyři rostliny symbolizují vysokou morálku a noblesu, jsou hlavním námětem obrazů malířů kaligrafické školy. 64. Vrchní díl má podobu saka v korejském tradičním ženském kroji hanbok. 65. Kisaengi jsou korejské gejši, ženy, které baví muže svými písněmi, tanci, básněmi a prostě svou krásou. 66. Každé jméno tohoto klanu obsahuje slabikusu. 67. Shamisen je japonský strunný nástroj. 68. Gaiageum je tradiční korejský drnkací strunný nástroj. 69. Kim Sovol, slavný lirický básník 1902-1934, vytvořil novou formu volného verše v žánru lidové písně v korejské literatuře. Jedna z jeho slavných básní, Ledum Flowers, Yndalla, je také známá ruskému čtenáři. 70. Rudolf von Jerind 1818-1892 byl slavný německý právník a reformátor v oblasti jurisprudence. 71. Prášek na spaní a omamná látka. 72. Korejský dřevěný dechový nástroj, typ flétna. 73. Dámské svrchní oděvy, připomínající prostornou robu, která se nosila při zvláštních příležitostech. 74. Ozdoba hlavy v podobě čepice, používaná při obřadech. 75. Objem sypkých látek a kapalin je přibližně 1,8 litru. 76. Dřevěná podlaha mezi pokoji, sloužící jako obývací pokoj, nebo otevřená dřevěná terasa u vstupu do domu. 77. Iot je korejský karamel. 78. Město na jihozápadě provincie Jižní Gyeongsang.